Takže čus farmus, přátelé, kamarádi, zdravím vás u pravidelného nedělního livestreamu. Dneska teda z farmy Chage. Moderní techniky. Od tady té práce nemáme prý, máme nějaké hnojení, tak pak si budeme už jenom povídat. Jsem tak slyšel, jsem to. Jinak, každopádně dnes je tady se mnou admin Nervik. Je tady, já to musím říct nějak tak postupně, jak to vidím na ten, takže Vojta Jagelka. Čau. Jarda Šok. Čau. Pak je tady Mr. Alien. Hello. Potom je tady Martin Konvička. Dobrý večer. A nakonec Adam. Ten tu asi není. Jdeme se tu. Možel, Avk. No a v neposlední řadě nový hráč, který nás tak dlouho prosil, až kemral a tak dlouho mě vypisoval sešitý s puntíkama, až jsme ho museli vzít, takže vítám tady mezi námi Vergase. Dobrý večer, je mě jasný, Máro, že nemáš už žádný sešit, proto jsou tady. Ale má. Slyšel slovo ze záhrobí. Slyšel. Takže. Jinak. Vezmu to na rychlovku. Honza Schreiber, čus farmus, vítej tady. Honza Řepka, čus farmus. Prcek, čus farmus, vítej tady. Mina Schreiber a Honza, čus farmus. Pavol, čus farmus, vítejte kluci tady. Lukáš Pokorný a Anro, čus farmus, vítejte. A Tomáš S. Čus farmus, doufám, že jsem nikoho nepřeběhl. Kdyby jo, kdybych někoho přehlídl, teda ne, nepředběhl, ale přehlídl, tak dejte vědět. Tak. Já teda kam jdem, Alíku, teďka? Na osmičku. No tady hledám, marně tady hledám nějaký výjezd. Ty čtvrky, jo, tady. Počkej, stůj, brzdí. Já nevím, kde je osmička, ale počkej. Nepamatuju tak z hlavy. Úplně. Kde jsou? Kde jsi ty? Úplně na severu, úplně asi uprostřed. Jo, ta veliká, aha, tak to jo. Aha. Ano, to je tu jsme rozhodovali. No. Takže. A tím. Jinak, přátelé, tak abych hned na začátku nějak, já si musím utvrchlat normálně. Tak, abych hned na začátku objasnil, co znamená náhleďák. Despacito LS, čus farmus, Miro, zdaret, zdravím tě. Bude to odhalení takové, že nemyslíte si, že bude kamera, to v žádném případě. Indra Rousek, čus farmus, vítej Jindřichu, vítej. Ale bude to odhalení takové, že a sice já jsem si tento týden jsme tak nějak prováděli rekognoskací členů a Vojt, nebo spíš Vojta chtěl rekognoskovat členy, která to je ta osmička, počkej, jo, až tam zrovna. Co tu? A, no, prostě chtěl stalkrovat Nervíka, jo. Zjišťovali jsme, co to vlastně znamená Nervík. Já jsem mu tvrdil, že to je nějaká postava z nějaké hry a jelikož jsme to hodili na Google a zjistili jsme, co vlastně Nervík všechno dělá. Já to teďka nebudu říkat, ani vám to nebudu prozávat, protože to mám od něj dovolené a ani to nechci, ale napadlo mě taková jedna věc, že by bylo dobré, teď už je nás tady vlastně plno, nás tady 8, bychom se mohli každý díl, když budou samozřejmě kluci chcet, já nevím, jestli to budou chtít, nebudu to jít do toho nutit, ale mohli bychom si tak nějak zhruba představit, říct něco ze svého života. Samozřejmě, proto jsem tam psal, že se odhalím až na kotníky, jo, a mám ten streamovací Ludmilčin kostým dneska. Proto jsou tak nachlazený. Ne. Tak abych se nemusel vystýkat při tom streamování.
Takže já, za nějakou chviličku, já nevím, za půl hodiny, já vím, že nejste zvyklí na ty moje monology, ale tak bude to trošku jenom o mě teda, tak budu chvilku, jo, já to mám asi, já jsem ten život měl takový docela nudný, jak počítám tak na hodinku, na dvě a potom budeme pokračovat dál ve streamu, pak by mohla být na konci z toho kontrolní otázka. Doufám, že všichni souhlasíte, Indro, na zdraví. Takže bude taká malá soutěž a sice ještě dám takové info, kdo je u nás na Facebooku a chtěl by se podívat na ty kalendáře, už jsou ve výrobě, dojdou v úterý, ve středu odesílám všem, co budou mít zaplaceno. Cena je tam taková, jaká je, každý, kdo tím si zakoupí ten kalendář, tak bude automaticky uveden jako donator, nebo já nevím, jak se to má říkat, já jsem se zeptal na to dcery. Donátor, jak je správný výraz. Ano, to balíme. Jo, takže bude uvedený potom na zvláštní stránce, protože přispěl nějakou malou částkou, protože jsme to tam se rozhodli, že to tam musíme trošku zaokrouhlit, ono je s tím docela hodně práce a tak dále. Ale to asi není potřeba nějak okcávat, cena je tam jasně daná, bohužel s poštovnými taky nic neuděláme, takže cena je tam 250 korun, je tam na výběr teda stará technika, Tatek, těch se přiznám, že těch jsem udělal málo, ten už vlastně skoro ani nemám, ten už mám vlastně prodaný, když na ten tak přemýšlím. A je teda tento, a kdyby o to byl velký zájem, tak se dá přidělat samozřejmě. Protože někteří si kupujete i farmu, i statek, takže to mě těší, že je o to zájem. A to tady asi švíhnu přes pole, Miro, zavři oči. Já se dívám. Já jsem nenašel to, a jasně. Já to tady je divě, ale já to tady vezmu tak pěkně po travičce. Tak, a už se budu věnovat. Miluška, čus farmu, vítej. Aliku, jak jsi to bral, po směru hodinových nebo proti? Proti. Proti? Proti srstí? Až kde jsi? To zbral po, ne? Jsem se vyžral ten sloup, abyste neřekli, že to vyšlo. To... Proč mě to na té mapě zase neukazuje to? Počkej, až to rozložím, že? Tak. Odhalit, jako tak. Budeš na webcam bahatý. Ne, nebudu ani nahatý, ani bahatý. A webka nebude. Despacito, to je ta mapa, co si myslím. Ano, to je, Miro, pořád ta mapa, co si myslíš. My s ní stále hrajeme. Začal jsi tady od toho rohu Alíku, kde jsi já? Ne, ty začal jsi někde jinde. Už to vidím. Začal jsi z toho druhého rohu, že? Já jsem měl tam, jak stojíš, tak nahoru. Si pronajmem teda ty rozmetadla, jo? Jo. Takže ano, Miro, je to stále Erzol, tak akorát dneska se to jmenuje Loes Hill Country. Je to teda trošku předělané do 22. Chceš taky Martina pronajmout? Jo. Já to tady vezmu asi tak a potom nějak uhnu. Jako. Nevím, jak to tady... Ale jsem GPSku nechal, akorát jsem otočil o 90. Tak jestli tak klidně projedu úrať a ty klidně jezdí tom. Podíl se, jak chceš. Prcku, ano, jako. Jo, mi to začí, dík. Každopádně, je to čistě o tém. Je to čistě o tém, jak si o nějaké představení, abyste věděli. Pokud opravdu budete mít zájem a pokud kluci budou chtít vám osobně něco říct, já říkám, nikoho nutit nebudu, tak můžeme v tom pokračovat. Ale je to čistě na nich. Máme demokracii. Tak... Ale já jako potom jim to strhnu z platu, to je jedno. Moulík, čus farmus, vítej tady. Ženuško moje milovaná, čus farmus, vítej tady. Ludmilko, čus farmus, vítej. Počkej, co to jsi to říkal? Co to jsi to říkal, že už bych to teda začal tady? Tady nahodí. Otočíš tu GPSku o 90, tak to klidně už začne jezdit. Tu trojku, jo? No, pořád. Kam pojede, Martine? Jo, na farmu musíme se naplnit. Jo? Nevím, jestli to... Jo, udělal. Můžu navzít podle toho. Tak. A říkám, já to mám...
Tam jedeš. Na chvilku, takže začneme tak, já nevím, po 3/4. A říkám, budou tam nějaké... já jsem si, ještě kdybych si tak pustil hnojení, olíku. Pustil jsem si ho, je to tak blbě vidět proti tomu. Dobrý, ne. Té mapě to tudíž se načítá pozdějiš. Tak, Martin Buzek, Čust Farmus, vítej tady. Nebo kdybyste chtěli dřív, chtěli jste slyšet to peklo, tak napište a můžeme to dělat dřív. Nicméně, každopádně říkám, na konci bude potom ještě nějaké vyvrcholení, že? Na každém odhalení musí být tady vyvrcholení, jo? Tak to potom až na konci. Ke konci, ne na konci, ale ke konci. Ty si o to vyslovně říkáš. Ale je to tak, ne? Na každém odhalení musí být vyvrcholení. No rozhodně. No. Je to ztracený čas, že? Přišla jsem o něco odhalování. Ještě ne, Ludmilko, teprve jsou u streamovacího oblečku, podle tvého vzoru, víš? Bych toho neměl moc na sobě. Já si myslím, že to nutně nemusí být pravda, ale asi to nepotřebujeme rozebírat. Co? Že u každého odhalení musí být vyvrcholení, ale... Tak vole, tak když odhaluješ sochu, tak vyvrcholení toho odhalení je to, že tu sochu ukážeš, ne? Že tam stojí. Jinak děkuji za odběr. Nevím, kdo to je. Ano, díky za odběr, ano, díky. To byla Bůlečka. Nebyla, já jsem jel hned za ním, žádná bouračka nebyla. Volili jsme to plynule, bylo to nebyl. Martine, ahoj, Konvička, zdraví tě tam Míra Schreiber. Ahoj Míro Schreiber, zdravím tě nazpět. Pevně visí. Ach, to plátno na té soše, když se odhaluje, nebo co myslíš teďka? Co? Ne, co ti zase stojí, psalopatce, když? Aha. Říkám, že nestojí, ale pevně visí. Ne, nestojí nic. Aha. Ještě aby. Daj pokoj. Čau, teta z tábora. Tak já vím, ale jako... Ano. Hej, proč je ten na... Jo, to byl dobrý. Co se tu bude ukazovat? Nic se tu nebude ukazovat. Ty chcete o tome něco vidět? To bylo pěkné. No, taky to není vůbec špatný. Krého. Nojivo. Tady je to. Tak. Jinak, přátelé, toto rozmetadlo až někde uvidíte v reálu, jo? Tak mi napište, já se na to jdu podívat, abych to chtěl strašně vidět. Kdy to někde funguje. Co se ti na něm nelíbí? Já neříkám, že se mě nelíbí, já říkám, že bych to chtěl vidět v reálu, jak to funguje. Protože nevěřím tomu, že to hnojivo musí být... Musíš naplnit, tak to mám naplnit. Uděláš GPSku nebo? Normálně. Jo, klidně udělám. Otevřel jsi skryt? Enkem si musíš otevřít kryt. Čím? Enkem, no. Enkem. No jako Newman, no. Víš, jako já, no. Teď ho otevřu, zavřu, tak otevřu, webka nebude, protože my máme s Ludmilou nepsané pravidlo. To nejde. Musíš to nám se ohrnout. Teda nepsané pravidlo, my máme dohodu, že až bude 1000 odběratelů a mě Ludmila i já, tak potom se odhalíme. Oba dva za nás. Člověče, fakt, jakože... Já mám nějaký vadný kus. No máš. Zkus to odpojit a teda vypřáhnout a zapřáhnout, mě to taky blbolo na začátku. Ale to není tím. Ne? Rukama? Samozřejmě. Pozor. On to má nastavit. Moje chytré hodinky nové od Ježíška mě ukázaly nějaký velký tepl. No, nechně to otevřít, já to nebudu zavírat. Však mi prší. Mě ukázaly nějaké měření. A to má nějak debilně. Tlaky ti to změří. Si posloucháte mě, vítám. Vy se tam bavíte, já mě tady tepe srdíčko nahoru na ruce, nebo co mě to dělá? Ťuk, ťuk. Ježišmarie. Chytré hodinky. Prodíču, z farmu, vítej. Ypsilon na tvoje zdraví, samozřejmě, že jo? Ano, Ypsilon, dobře, no. Ne, to není na čase propagovat oba kanály, to je v pohodě. Že, Ludmilo, řekni jim tak něco. Na kolikátku jedem teda? Na šestku. Jsi nechal fakt otevřené, jo? Jo. Tady nějak musím ten cancůrek, který dohnojím, no, nevím, tak nějak vodočka to udělat.
to je nejblíž. Bývá nějaká rezerva. Nejblíž čeho? Já jsem to nechal takový má... ten cancůrek. A ono tam na konci je to pole. Které pole máme jet? Nic. Jdeme na jedenáctku třeba, kde je jedenáct? Jo, to teprve budete hicovat, až my se potom, já se potom rozjedu za Ludmilu do tábora a natočíme vám to odhalené video. To bude potom, ale až budeme mě to batisíc, to bude až, to budeme zase o dva roky starší a moudřejší. Budete na jiný platformě. Na čem budeme? Na jiný platformě. No na jiných práškách budeme možná. Od té na jiný pekáču. Myslíš jako, že YouTube do té doby zmizí? Já nebudu přecházet asi na jinou platformu, doufám teda už. Hej Vojto, absolutně nevím kam je rindu. Na jedenáctku. Myslíš Aliku, že na tu, no, na tu platformu bychom možná mohli potom udělat to odhalovací. 18 tak. Plus, ano. Tam jsme dělali těžký prachy. No tak jsem to myslel, no. Máro, pošli tam své nohy a bude to. No, já doufám, že všichni nám dáte sdílenko a Ludmilce dávejte sdílení. Já se snažím to taky dávat, sice nám to taky zapomínám, jsou lajdák, ale lajčík je takové, dávám pokaždé. Samozřejmě, dávejte like a jakože škemnat o lajky a dojít a hned olajkovat. Ne, musíte se první podívat, jestli to stojí za to ten stream. Zase lajkovat něco, co vás úplně nebaví, nemá taky cenu. Co jsi říkal ty, Martine? Po mně chceš, nebo co? Nic. Si máš vyfotit nohy. Nohy? Mhm. Ký fetiš, jo? Já jsem ještě nebyl, já jsem se dneska přiznal, že já jsem nejsou ani oholený na to, na to odhalení. Koupaný teda jsou, ale oholený nejsou a ani nohy nemám oholené, no. Ale počkej, když jezdíš do práce na kole, tak jako aerodynamika dělá dost jako... Já nejezdím do práce na kole, si blázen v takovou zimu, já jenom v létě jezdím na kole. Teď dělám něco pro zdraví a chodím pěšky. A teď mám ty chytré hodinky a on mi to právě ukazuje, kolik půjdu kroků, víš? Na zimu zase to má výhody, no. Já lajkuju hned, tak děkuji Moulíku, díky. Miluška nám změnila nějak to. Jo, koukám. Poslona. Repertoár. Dinosaury tuším. Jede dinosaurech už. Ty krásu. Farmtube, to by jsme mohli, no, na Farmtube by jsme mohli s Ludmilou natáčet my. Jo, Ludmilko. To asi neznám. Nebo na Xtremetube můžete. Jo. Já vezmu ten pekáč od té kačeny a my vám to natočíme s Ludmilou, jak to vylizujem. Počkejte, jak budete závidět. Náhodou teď jsem se díval na Ludmilino video, jak ukazovala, jak jela autem. A úplně jsem tam poznával, jak jsem tam byl tenkrát na těch táborkách. Kde tam je? A Vojtovi jsem říkal, tady to znám, že? Tady jsem byl, tady všude jsem byl. No, říkal jsi to. Chci se nám svěřit? Já? Řekni nám to ještě jednu. Co? Že jsem byl v táboře, nebo co? Počkej, já vás... No. Byl jsem tam. Když tam poznáváš? Řekni, tak nám to popiš. Byl jsem tam, no. Popiš, že jsi byl. Aliku, ty lumpíku, radši mi řekni, kdy jedeš. Já budu aj básník, dívej. Zatím žádný. Aha, zatím žádný. Jsi měl úrad zatím. Úr? Ale to hezky to pole, to že? Když mi řekni, co jdeš. Ježiš. Já jedu teďka plus 27. Dobře, to je tak široký. Já jedu sobí. Měl jde 55. 55. Našel jsem do zůže. No já. Máte já automatické nevím, už tady jsem, dávkování. Nebo jak to tady nějaké. Ne, minimum. Oje, to bude teďka. Ano, čemu se chce? Jak to nastavit? Tohle rozmetadlo jsem viděl. Já bych, víš co, já... ...ruční a pak to snížíš... Místo tečky dáš čárku. Mkem. Mkem. Já jenom mám také podezření, že tady na toto by muselo být opravdu hodně kvalitní rozmetadlo. Ne, rozmetadlo. Hnojivo. Aby to jako tým pěkně procházelo, protože vím, že my teda máme na umělé přihnojování umělákem na secí mašině na kukuřicu a... Docela to dělá problémy, jo, když je to nějaké vlhké nebo tak, nebo prašné, tak ten prach se umí při ten tlaku nasedat někde v kulatém rožku a tak. Takže z toho důvodu, jako já to nehaním ani ne to, to v žádném případě, to bych si nedovolil. Takže jestli jsi to viděl, tak super. Jdu, ale... Tak já ho třeba taky někdy uvidím. Že? Co jsi říkal, Vojto? Že vůbec nevím, jak to hnojí, ale... Tak si zapni mapu, ty to tam v tom precizním. Ty to máš vlevo nahoře, to stáš, vidíš, že přes té farbaře. Mám to. Kolik ti to dává?
Týku. Projedu. 15 kilo plynu. Věnuj se lidem. Nervík řekl, že musíme šetřit. Máme málo peněz. Práceli jsme za Vergase tady. Ale všimli jste si, přátelé, jak ten Vergas je potichu. Na chatu to bylo řečí, že? A teď nic, ani, se, ani vás pořádně nepozdravil. Ale schválně to, čekám, až si nahraješ na smeč. Pozdravil jsi je vůbec, já se ani nevím, jestli se pozdravil. Samozřejmě. Jo, aha. Nejdeš nějak rychle, Martine. No já jsem se tě, Máro, chtěl zeptat to, jak jsi to poznával v tom táboře, nebylo to u toho videa, jak tam ta Ludmilka jela od, přes město. Od té prodejny koberců? To nevím, tak to nevím, kde je tam prodejna, ale jela přes město, tak já přes to město jsem to znám tam trošku. Ona řekla, ne, ona tvrdila nějakou ulicu, ty za mě znamená Pohradecké nebo nějaké, ty děláš ze mě vola, že? Zas. Nemusí, už nemusí. Krolovicích, nevím, kde jsou Krolovice, Míro. Já s tebe vola. Co to je za mod? Nerviku, co to je za mod? Já, co zas, co? Mirku, já nemůžu dát soutěžní otázku, když vám neřeknu ten životopis, protože ta soutěžní otázka je navázaná na ten životopis. Já jdu rychle. Nebo životopis, na to, co vám o sobě řeknu, chápeš? Míro, soutěž už byla. Jezdím rychle, jo? Pojďte, já totiž jsem rychlejší vždycky za táčce, protože jak jedu vnitřní. Ne, tady jsem sudé, okej. Jasné. Co vy dva tam děláte, to by mě zajímalo. Vnitřní zatáčka. Plín. To bys chtěl vidět, že? No, no nevím, no. No, možná jo, ale strach mě to nedovolí. A vytvořila se to další pracovní skupina, ale budeme ji rozhazovat. Necháme pěkně spolu. Že by tam vytvořili kruh. Vlastně tebe udělá Martinkovička. Ne, Martin je na mě hodný. Martin má jenom dva puntíky zatím. A to je tu 4 hodiny. Kralovice. Ne za dnešek, vůbec celkově jako. To musel... Malej víc. Ty se ani neozývej ty. Na tebe si teprve zakládám stránku. Jo, já že? Ano. Já bojím. Já nevím, já za dnešek mám už 6. No, co ty by jenom 6, jenom za 6 máš jenom za to, co jsem byl v práci jako. Pak už jen to nestačil číst na ten messengeru všecko. Kde jsou Kralovice? Tam někde na Plzeňsku, Míro? Předpokládám, že jo. Jo. Mě tam nevyhovuje ten inspektor, že je tak dole na tu mapu. A nevidím potom nakonec ramene. Nevidím si na něj prostě. Tak si zruš mapu. Nejde, říkám, že nevidím nakonec ramene. To rozmetáno. Nevidí na něho. Když si zruším mapu, tak já to zmizí ten inspektor, nebo co? Ne, poskočí. Tak ti poskočí dolů a uvidíš, že vás má poskočí. Aha. A to zase neuvidím, kde co je, že? Ano, to je ta věc druhá. Ha, blbče. My hnojíme, že? No vidíš, ten mě řekne, vypni si mapu a už je to tady. Už je tady problém na světě. Podívej se, já jsem chtěl orat, jo? Nevím, tady furt někdo bude zakázky na hnojení. Řekni mu něco, Miro, co chce orat furt ten človíček? Květně. Co chceš květně orat? Louky. Jo, Plzeňsko, jasné. Já jsem jako nezlobil se na mě, já jsem jako myslel, jako, že to je jako reál, jo. Ne, Brody, on nežebrá, on se jenom ptá slušně, to je v pořádku. Vezme si to teda, jo, já jdu. Můžu. Jira Schreiber, tam nic takového nemá, tuším, byl jsem tam půl roku, nevím, nemůžu vás teďka rozsoudit. Ale tak já si myslím, že toto je nějaká nová mašina poměrně, ten Rauch, já teda nevím, já jsem to opravdu... Já jsem si původně myslel, že to nějaký něco jiného, nějaká jiná značka, ale... Každopádně, proč ne, jako neříkám, třeba to funguje v reálu. Třeba to v reálu funguje lepší, jak tady na serveru. A nechci slyšet žádné, že to je mezi volantem a sedačku, jo? Žádné keci. Já se chtěl zeptat, co se ti na tom nelíbí, že mi to... Ne, já jsem dobře. Už vidím, jak se Vojta nadechuje. Ale to máš takhle dobré oči. Toto rozmetadlo bude vyměněno. Do příštího streamu. Za novější model. Bude lepší, že? Bude lepší, ano. Jako takový stroj jsem viděl jenom na vápno, ale na vápno je jiný, ne? Na vápno není vzduchem, na vápno je taky hnaný vzduchem. Není, to by prášilo. Není, já si taky myslím, že to je tam jsou, na vápno je to s tím pásem, to jsem taky viděl, ale...
Ale ne tak velký, ne tak velký rosto. Rozpětí, nebo jak to mám říct. Záběr. Máro, že ty jsi dneska vzal ty streamovací brýle, že vidíš až na Vojtu. Mám. A navíc jsem nic nepil, protože mi není dobře, ale... Mně už je dobře. Já ti dám prcku, ty jeden. Pak asi přijedu na 31, ne? Nechci tu provokaci až na středu prcku, jo. Laskavě, jo? Tam se potom ukáž. Jo. Co, máme teďka s Vojtu natrénované, to uvidíš, to bude teďka. Je. Normálně. Styl jsme tam měli úplně už, ty vogo, že? No. Budeme asi muset změnit, za nejtěžší to začát hrát. Od začátku. Plnou styly. Všechno, už nebude znovu letadlo? Moulíku na hračce. A ty letadla nás sedou, ale já si přehodím to ovládání a uvidíš, jak mě to půjde. Já myslím, že by si měl dát nějaký jako cheat na náboje. Na co? Na náboje, cheat nějaký. Ne, však já udělám já to. Já nevím, ale většinou o tebe slyším vždycky, že nemáš nic jako. Tak protože já střílím hodně, ne? Já bráním Vojtu. No, no. Počkej. Tím jako, že střílíš u jakomu sebe? No. Jo, tož tomu pomáháš. Jo. No. Náhodou. Aspoň se všichni zamířím na tebe. To je takzvané rozmetadlo nábojů. Je, Alíku, soráč, já se nevěděl, že jdeš tak... Vidíte si z toho prdel, jo? Chtěl bych vidět vás. A nic, to je pouhá závist, to už my jsme si zvykli z Vojtu, že Vojto? Jo. Tak jeď, Martina, nevím, kde to je. Až jednou Vojta nebude, tak přizvu Alíka, přátelé, a to uvidíte teprve. To bude masakr. Je to 13 platopole, který jsem... Mám tam posledně posílal motivační video. Nebo videoklip. Kolik jste? Počkej. Myslím, že Alík bude s tebou hrát Far Cry. 13, ne? Počkej, 14. Pořád míjíte kupce a hážete na ně extrement. Pak máte, ne? No, nemáte. Tak jeden na 14. Ale jo, prcku. A to tady neprobírejme, to si necháme na středu, to je v pohodě. Jo, to je hned tady. Někde. Jsem tam ani takového jsem neviděl. No, tak to je jedno, Moulíku. Tak třeba to tam měli jenom na ukázku. No. Co bude zase ve středu? Evidentně něco jiného. Ražený Rauch. No to... Rauch měli v s rameny, měli v Roštěnicích a měli ty ramena i na teda... Tady odboč. Jo. Já se teďka, jak se bude, začne z jara hnojit, tak se budu dívat, jo. No, můžeš natočit nějaké video. Ulíku, jedeš letos do Karlovic? Kralovic, ne Karlovic, pardon, Kralovic. Ano, jaké video? Z čeho video? Máš tam teďka dva šroty natočené, to ti stačí. To je zanojení, ne? Stačí. Náhodou, ten šrot, který jsem zkoušel a chtěl jsem udělat jenom takovou jakože pozvánku na chat, tak se sváně podívejte, kolik to má zhlédnutí. Jako myslíš to z toho... Toho GCBčka, to jsem ani nevěřil, člověk. Ale já ti povím proč, protože jako jestli něco, co na tom YouTube má jako velkou sledovanost, tak jsou to tady tyhle krátký videa, že jo? Počkej, Marie, a to si fakt jo, nebo? Jo. Ne, to je stroj, vole, myslíš jako, že já dělám v práci jako, že nakladač, nebo co? Já to řídím, jako ten stroj, to je GCB, no, ne, to nejsou já. Ne, jako jsem se zavolal ten právě, jako, že fakt to jako... Normálně ty jo, já jsem byl v hlutě dokonce tak laskavý, že jsem ti dal i like. Jako na to se dávají i likey, to ani nevím. Já taky, já jsem taky dal like. Like. Dokonce jsem ten druhý short z dneška plánoval i okomentovat. Martin Kovička, ahoj, zdraví tě Honza Schreiber. Ahoj Honzo. No nezdá, ale budíš. Co se ti nezdá? Co se nezdá Brodymu? Počkej, nemáme už toho tvé, máme. Alíku, ty nic neřekneš, sakra, hukni na mě. My jsme taky hotový, ale ne. Hukáš, hukám, ne. Hukám. 95%. Ještě to není hotové? Naraz, protože je to hotové. Aha, tak sorry, tak znova, ale lépe. No, vyjel vlak. Já jsem viděl zelené, já jsem se nedíval, víš, na čísílku. Ale nekoukám, snažím. Jo, tak to, já jsem myslel, že to... Že ne, teda. Tak nic, tak to tady už můžu jít ručně. Žádný strachy. Počkej, ono je tady ještě výběžek asi, že ty vole. Nejhorší smrt je zleknutí. Kam a teď?
No tak jo, už vidím výjezd. Kamáno, tudy mám. A vy si tam běžte hnojit, co chcete. My se tady pohnojíme sami. Tomu věřím, no. Já jdu překlad. A tady, doprava. Jo. Já to vím, Tady jsou závodí. Ne, tam jsou, počkej, doprava, ne. Jo. Ne, dole. Mám další, co jo, musím po silnici. Další, co si plete strany, dívej. Ale díky. Už tady taky byl jeden takový, že? To jsme ho posílali na sever a neviděl, kde to je. To nemůžeš právě, to by ti nadávali. Tak trošku zohrat les, no. Až dovolí upluhy. Pohráme celou mapu. Jiro, byl jsi tam někdy? Nevím teďka kde. Tož... Víď. Strašné, když nevidíš, kam jedeš. Ne, to jsi se říkal, kde jsi byl nebo nebyl, ne. Tak to vidíš na mapě, ne, kam jedeš, nebo co ti jde? Ligu furt tu ještě nemáme? Já už jsi dělal, ne. Ty dáš to, já to mám totiž vyplety zakázky, mě to rozčiluje. 90 roce. Proto máme to tu taky hotový. Mám se odpojit. Jako ze hry, nebo... traktoru? Na rozdíl. Nevím, je. Jsem asi do tebe trošku ťukl. No Márovi asi nedošlo, že z traktoru se vysedá, neodpojuje. To je poslední, ne? Alíku, teda ten pásek, co děláš ty. To je z něj vzít jíbíčku. Jsme to někde to ošidili? Ale to je taky nějaká zkratka jako něčeho, že třeba se říká HTP, jako hovno to pojede, tak. Myslíš jako GPS? No, ne, HTP je hned to prodej, ne? Taky. Tak jestli jako GCB taky má jako nějakou takovou, normál. Nevím, co chybí, tyjo, ještě 5%. Ale, teda kde, co? To prohedu. To jsou ty GPSky, hoši, no. Kdybyste si to měl nastavovat, no, tak. No, nikdy. Já bych chtěl jenom poznamenat, nějaký... že posledních pár GPSek jsem nastavoval já, dáme. No, to si musí kazit. 31, 30, 30 a 34 máme výběr. Tak 1.30. Teď mě řekni, kde je ten nájezd. Tak já kouknu do mapy. To je dolů. To je hodně dolů. Nevím, jestli jsem je to vy nechal. To je dolů. Já si myslím. Jo, to bude asi ten... Wow! Tam jich nemoc na 30. Protože mě dostáš minus, jsem ti to chtěl očistit. Jsme někde tady z krajů zapomněli? Neukázalo se nám to? Tady ještě takový výběh, za mnou pojď. Ano, tady. Až na ten konci, že? Tak. Rozumě. Bude dnes soutěž, no, ale až ke konci. Ještě jednou napíši do slovo soutěž. To nebude soutěž, to bude... To přijdu všem. To nebude soutěž, to bude jenom taká... Vojta bude ostrá pravá, jo? Promiň, brzdím tady, jo. Pohodě. Jsi znali, jak... Ale nastav to GPS, když to teda umíš, nebo... Jak státeru? Jedeš ještě, Aliku, pole džipky? Cože? Ano. Já už mám vyplů. Že jsi s tím znali, jak státeru, když bys měl vlek. Já pojedu pole tebe. Adam je GPS, je tady stejná, jak ta 55. Takže máme prostě ideální stav. Je to tak. Tak já jdu to kole do kola. Mhm. Víš co? Tam provokatéra, Miro. Já ano, vím. A on to tak nemyslí. Nejhorší, ale. To bude kontrolní otázka, přesně ale... jak říkám, jak to píše moje žena. To bude kontrolní otázka. No počkej, tak ty tohle ještě o sobě nic neřekl. Čak, ve tři čtvrtě jsem říkal, Adamě. Ty jsi taky býval ve škole v samé pětky, že? Jsi nedával pozor. Z čeho? No ze všet... Schování to asi nebylo. Kde to má nájezd, to pole? Nevím.
Stříhám to tady přes škám. No, jako prostě. Já s ním byl jako hodný, jo. Čekaj. Nabih to všechno přes škarpu. Ne, pokračujeme tady, počkej, pojď za mnou. Už vidím to. Já jsem člověče, Mirku, teďka našel na internetu docela fajn prášky. Takové na uklidnění, je to z medůňky, je to na přírodní bázi. Ano, máš to Amarex. Že, já ti potom pošlu odkaz, jo. Nebo Viagra. Co? Kam na uklidnění. No, to jsi zobat. Tady to je. Nádherou. To mám. Co se tady děje? Co se tady děje? Už o to vol, Alíku. Jo. Tak teď tam zbývají 30, 31 a 34. To rozkládá 3 dny. Ale už to... Tak, kluci se tam baví o nějakém brzeňském kraji. Já to tam neznám, takže se nebudu se jim do toho montovat. Plzeň, tak kde? V ledničce. Okay, ty máš Plzeň v ledničce, to je dobrý. Ty vlastně ne, nic. Viagra je taky na uklidnění, od kdy? Jo, docela. Když chceš 10krát za noc. Takže tě to uklidní. Uklidnit manželku. Je na sklidnění, no. To na sklidnění manželky. Jo, na sklidnění manželky, jako. Pak si tak uklidněný, že odpadneš. To ano. Ty rožku BCE vypadnou. To je králík. Kde ta manželka? Nebo co? Ne, ta Viagra. Tak nám zbývá 34. Máro, dneska se mě přihodila taková věc. Byl jsem se projít kolem domu. Vlastně tady okolo mého bydliště. A tady jedni lidi chovají v takový zahrádce, vlastně zahrádkářský kolonii. Je taková osamělá zahrada a lidi tam mají králíky. A jeden ten králík byl na volno a utekl, nevím jak prostě, ale krásnej, černej, s bílejma flekama. Běhal tam po té zahradě. Nebyl vyslečený. Z té zahrady u Kemven. Cože? Nebyl vyslečený. Ten králík? No. Byl z kože. Ne. Dobrý, no a co? Ne, byl nové živý. A vyleze z toho plotu. A když šel na to pole, tak jsem si říkal, tyjo, no tak ten je prostě jako jasnej. Že jo, žádný kamery nikde, už není na jejich pozemku. Boháček, nechoď tam, tam tě pic nehajnej. Jako myslíš tak? No právě, tak jsem si řekl, že ho chytnu. A že ho prostě vezmu domů, že budou mít doma. A jak jsi na něj volal? No, pojď. Nijak. Králíku. On byl ze začátku docela přátelský, ale zalezl zpátky do té. Je to totiž jednou kamarád v opilosti vykládal, že na všechny zvířata se musí dát nějak volat, a i na králíka. A vykládal mě, že ten králík hýbe tím nosánkem. Víš? Tak říkám, tak mě to ukáž, vole. Tak, vole. Asi 2 hodiny jsme se v tom hospodě bavili s tím. No, pojďme dál. A jak to dopadlo? Pointa? Odhalení? On zalezl po druhý a začal se tam živit nějakou trávou na kraji pole. Tak jsem si říkal, že na něj prostě skočím, protože jsem čekal, že to je jako vyžraný králík, který žil na metu. Ne, čtyřečný, počkej, ty jsi chtěl zežrat, to je něco jiného. No, a dál? No, to je pravda, no. No? Říkal jsem, že ho prostě potom strčím do bundy a tak. No, skočil jsem na něj a on ten hajzl normálně vtek. Do toho pole. A myslím si, že už se nikdy nevrátí. Víš, a na to je pěkný film, právě to jsem říkal, Probudím se zítra. A to se podívej, tam je... Já se na to musím podívat, tam ho, tam ho krásně loví toho dětiš. Králíka dvakrát, ten madl, a tam na to se podívejte, no, tam je to udělané. Antonín Kavka, čus farmu, vítej Antoníku. Že běhat prostě, že nebude běhat, že bude jako jenom tak hopka, tak je zvyklý z králíka. Já to prosím tě přehoď na oranžovou farmu, jestli můžeš. Tak, počkej, a já jsem myslel, že hotovo teda, konec, šluz. Alíku, nebo co jste říkali? Já už jdu na farmu, já jsem ani vás neposlouchal teďka, no. Jsem tak zabraný do toho Martinového příběhu. Jsem se rozhodl, že jedu na farmu. Probudím se včera? Co jsem řekl, Evičko moja, lásko milovaná? Probudím se zítra. Aha, probudím se včera. Tak ne zítra. No, no kdyby se zítra neprobudil, tak je to průser, ale... Včera už to nestihneš. Kdyby to bylo probudím se zítra, to je pravda. To už je v prdeli. To mě vůbec nenapadlo, přátelé.
Já jsem říkal, tak to jsem ještě neslyšel, tak to se budu muset podívat na ten film, no. No. Tam jako jiný znám, tak ten to neznám, no. Víš, takže, tak, teďko jednou poprvé. A co tvůj dvorek, Máro? Všechno v pořádku? Šmitec. Děkuji za optání, žádný svrap. Ani než to více, takže v pořádku, že? To včíl. Kde jste? Na kterém jste? Já jsem na vás upodíval. Takže tam vysí ta 34. Já myslím, že bych to nechal jako... jiným, že? No, přesně. Jenom běžte, jeďte. Já se budu kochat. Fundovanějším bych to nechal. Přesně, Andro, no. On ho měl v plánu zachránit. Jedete kam na tu 30, jo? To je hotová. Tak co tam ještě visí, nebo co jste říkali? 34. 4 to je, kde jo, tam. Tak pojďme tam všetci. Ne. Jo, pojďme tam všetci, to bylo hrozně super. Přesně, já bych tam měl všetci. Jděte tam všetci, já se budu na vás dívat. Já nevím, jestli to nám do tu 34. To je, jdu dobře. No, musíme to obět, chci se vrátit. Jdu dobře. No, vrátíme se na tu cestu. Pane učiteli, už je čas, dívej, Mira Schreiber, pane učiteli, už je čas, 9.45, počkej Miro, ale já mám nové chytré hodinky, já se podívám, ty mě nelakuješ, člověče, máš pravdu, 9.45. No počkej, ale tak, víš co, tak prostě budeš dohodnout. Malíko, jako, nezlobřeme, že to zprava. No, 14 000 kroků, Miro, kdyby tě to zajímalo, ale jsem moc kalorií, je ze mě ještě jihlý člověk. Vyjádři se k tomu. Zákon olověné nohy. Aha. Novinka nějaká. Pravý. Tak jo, přátelé kamarádi, jdeme na to obnažování se teda. Obnažování se mě. Samozřejmě vám tady nebudu říkat čísla účtu ani míry, protože kdybych vám řekl svoje míry, tak byste potom půlka tady by zase záviděla a bych s něma nevydržel. A jaké obnažování se mě? No se. Taky mi to napadlo chvíli, jako, ale no. Obnažování se mě. A pak říkal, ty míry byste nevydrželi, no. Ty míry byste nevydrželi, no, právě. Přes prsa, jako přes prsa jsem myslel, přes hrudník samozřejmě, přes ramena, tak jako. Může být, no. Můžete na 19 kvaliku? Rovně, pokračujte. A pak až doprava. Aliku, kam jdeš? No blbě, no, samozřejmě. Aliku, kam jdeš, prosím tě, možný. Jako, ať dojedete někdo tady na to pole. Řekni, co děláš. Tu tady já na té 34, dobře, že? Dostal, jo, seš tam dobře. Naskok, šanci. Čekaj, kde vás vidí, to kaž? Tento a jdete, kde jste? To nejlepší dojede nakonec. Jo tady, aha. Ale však to je totální kolona, Máro, já nechápu, jak to můžeš vidět. Vidím. To vidím, já jsem moc vysoko, já musím trošku níž asi. Tak. Můžu technickou? Můžeš. Mm-hmm. Jak doděláte tu 34 všichni na farmu? Odat. Tebe zvořu. Vyházet, co máte půjčený do tetadla, tak vyházet z toho hnojivo a posunu si čas na další den. Je, já ho mám teda na farmě, tak já ho tam vidím. Adame. Jasně, Prcku, přesně to trefím. Se všichni do řady a pak to jednou celý přehrneme. Tak, nicméně, přátelé, narodil jsem se teda mamince a tatínkovi, jo. To už tak bývá někdy. Pustý. A narodil jsem se 18. den v měsíce, kdy dubům začínají růst. Nebo rašit listí, jo, tak, abyste věděli, jo. To, ten měsíc je podle toho tak dokonce pojmenoval. Byl jsem krásné děcko, jo, jako to, já si to pamatuju do teďka. Z té porodnice, takže tak. Pak bylo nějaké to dětství, tak je to dospívání, tak jak asi všetci. Já teda, mé dětství asi bylo v době, kdy se kupovalo... internet. Kupovalo se málo hraček a... Ale měl jsem pěknou tříkolku, tenkrát nebyly koloběžky, ale byly tříkolky, jsem takovou krásnou modrou. A samozřejmě už jako dítě jsem měl rád stroje, neměl jsem rád teda traktory, přiznám se, jako dítě jsem dostal kdysi pod stromeček plechový jeřáb a s tím jsem si dokázal hrát teda opravdu strašně hodně dlouho. Vergas, já nevím, jako myslíš, že jedeš dobře, že to hnojíš celý, ale dobře, budu ti věřit.
Ale já to na té mapě vidím, já mám zapnout na rozdíl. Tak. Okay, no. Já spíš sleduju, jak jedu oni, no. To... Dobře, dobře. Ne, o nic nejde, však to je zakázka. A to jsem chtěl říct, a s tím jeřábem jsem si teda vydržel, potom jsem ho někdy v nějaké mladické nerozvážnosti v 15-16 vyhodil a zůstal mě s něho jenom, on měl ten jeřáb, měl olověný háček, jo, já jsem si vzpomněl na to, protože v dnešní době nesmí být ani rybáři olůvka, aby náhodou se neotrávili a my jsme se tenkrát hráli. Samozřejmě ten olověný háček tam byl proto, aby ten jeřáb, ten provázek, který tam, aby tak šel dobře důle, ale vydržel jsem si s tím hodiny a hodiny hrát. Potom po nějakém tom krásném dětství, které bylo teda super, bývaly kubánské pomeranče, to už taky někteří tady pamatuju. Na Vánoce 3 pomeranče a půl kila banánů na příděl. Potom bylo dospívání, což bylo taky pěkné. Už jsem v té pubertě, vlastně na základní škole, jsme teda měli úžasnou bandu. Tenkrát jsem silný ročník 70. A bylo u nás ve třídě docela hodně, myslím, že v jedné třídě nás bylo 31, byli jsme rozděleni na Ačko, Bčko, 32, doteďka děláme srazy a potkáváme se s těma lidma strašně rádi a byli jsme fakt dobrá banda, celá třída. V konce i s těma Bčkama, že se některýma to jsou zvědaví teď na tu obrátku. Potkáváme. Takže to dospívání bylo samozřejmě takové první lásky a takové věci, všecko. To tady asi není potřeba asi ventilovat. To jsme asi zažili všetci. Ale jedna velká láska mě v té době teda trefila do srdíčka. A ta mě potom zůstala na hodně dlouho. A sice modelářství. Já jsem v té době začal modelařit funkční modelářství. Chodil jsem do kroužku modelářského. Dělali jsme letadla. A jelikož ten kroužek potom zrušili, tak jsme si ho založili sami. A od nějakých 17 roků jsem s kamarádem, který teďka žije v Praze, jsme vedli vlastně kroužek, měli jsme svoji klubovnu, kterou jsme si potom, dá se říct, vydělali na něco jiného, ale k tomu se dostanu. No a potom po škole nastalo učiliště, tam jsem vynikal, jako jeden z mála jsem opravdu procházel s výbornýma známkama, vůbec mě to nebavilo, jinak učil jsem se jako obrabičkovů. Krásný příklad je toho zase film Občanský průkaz, tak to přesně tak jsme my byli všichni na tém učňáku, všichni jsme chtěli dlouhé vlasy a chodili jsme s těma somračkama. A na somračkách bylo napsané, jak to tam bylo, a C blesk, D C blesk. Hodně dlouho jsem nevěděl, co to znamená, ale všichni to tam měli, tak jsem si to tam napsal taky, že? Protože v té době se přiznám, že já jsem poslouchal folk. Dost jsem jezdil, byl jsem na Portě, byl jsem na Svojšickém Sunulatě a byl jsem na strážnickém festivalu Slunce folkovém. Což se mě potom stalo osudným, ale k tomu se taky dostanu později. Takže v učilišti jsem se... Ano? Já šlapu nahoru, tady kružuje kobylky na poli. Já se dívám, že tady... Nový děkuji, jméno. Se dívám, že čekali, kdo rozhodne. Já jsem se taky o tom podíval. Oni čekali, kdo rozhodne, víš? No, tak právě. Já prostě jenom do večera. A Adam stejně jede nikam jiným směrem. Adame, doleva. Já chci urat. A... na tom učilišti samozřejmě jsem strávil všechny 4 roky, pak jsem dělal závěrečné zkoušky a... Po závěrečných... To je svině ten strom, Martine, že? Po závěrečných zkouškách, nebo na závěrečné zkoušky, jsem udělal ku podivu na jedničku, když celý už nějak jsem prolízal, když to řeknu s trojkama, čtvrkama, tak závěrečné zkoušky, protože práce mě docela bavila na soustruhu, na frézi. Takže jsem udělal zkoušky na jedničku a v té době jsem dostal, prosím pěkně za to, že jsem udělal zkoušky na jedničku, tak jsem dostal, byl jsem zařazen do páté, jak se to jmenuje? Cenové, nebo jak... Páté platové třídy. Cenové skupiny, ano. Páté platové skupiny jsem byl zařazen. Což v té době, se zeptáte, ale v té době to dělalo docela hodně peněz. Já mám pocit, že to dělalo nějakých 5 korun navíc, že jsem měl nějakých 17,60 na hodinu, jo. Na měsíc. Když jsem nepřičetl odvodnění, odbahnění. My chceme průsery, ty k tomu dojde. Já jsem hodný, já jsem nedělal žádné průsery. Takže pak jsem teda dělal ve šroubárně,
No a pak nastala vojna, tak to, na to asi žádný film není, klasicky normální, normální vojenská služba. Ale měl jsem teda to štěstí, nebo štěstí, omyl, nevím, byl jsem na vojně zrovna přes revoluci. My jsme vlastně nás měli potom, jsme měli jaro 91 a byla revoluce, takže se to všechno nějak tak změnilo. Vlastně byla revoluce zrovna, když jsem byl rok po roce na vojně, takže nám potom ve finále odpustili nějaké 3 měsíce. Ale samozřejmě ta vojna úplně při té revoluci nebyla úplně nic to, protože můžu říct, že teda celou noc jsme strávili, nebo vlastně skoro 2 noci, nebo den a noc jsme strávili na buzeráku s ostrýma. Nevěděli jsme, co se bude dít a tak dále, furt se, tak se tam někde šuškalo, že už se někde střílí a jestli budeme střílet, samozřejmě i politruci a ti to do nás, meldovali ve velkém, že ty revanšisti nás od toho a tak dále, takže to nebyl úplně pěkný zážitek, ale dopadlo to, jak to dopadlo, po nikoho jsme nemuseli střílet, takže to bylo dobrý. Takže to byla vojna, no a potom po vojně už, to už jsem byl takový rozumný, to už jsem si užíval plně života. došel jsem vlastně z vojny a chytl jsem se kolektivu těch mojich bývalých modelářů. Celou tu dobu jsem vlastně modelařil a z té klubovny modelářské jsme si udělali takové doupě, kde se hráli šipky a pilo se, ale samozřejmě se jí modelařilo. Takže veškerý čas jsem buď trávil někde s klukama ve sklepě, na diskotékách, anebo v té klubovně. Že jsme třeba v sobotu, když jsme nikam nešli, tak jsme si tam opravdu jsme modelařili a dělali jsme si tam večeře a kupovali jsme si tam už tenkrát už basu piva, já nevím co, takže to bylo takové fajné období. Každý, nebo dohromady? Potom vlastně v tom období jsem potom začal chvilku dělat, montovat nábytek, to bylo na černo pod jedným človíčkem, co měl živnosták, bylo to docela dobrý, bylo to hodně výnosný, bylo to hodně peněz, bylo to hodně teda náročný na čas, ale byli jsme mladí a blbí a nejedli jsme u toho a tak dále, takže to mě dlouho nevydrželo. A potom vlastně potom odešel na firmu Mlask, se nepletu, teďka možná se pletu, ale myslím, že tak nějak to bylo. A to byla vlastně firma, kde pracuju doteď, ale měli přidruženou výrobu, kde se vyráběla zmrzlina, to je taková dřeň, možná to někdo ještě pamatujete ze starších ročníků, ale víš asi ne. Byla to taková dřeň, která byla zmrzlá, dávalo se to do mražáku, kupovalo se to nezmrzlé, byla to dřeň v takovém trouhelníčku a doma se to dalo do mražáku a pak se to jedlo. Ale asi nepamatujete, ono to vydrželo v obchodě asi rok a pak to zmizelo. No a z toho stama, když to začalo nějak takto, tak jsem odešel na farmu, tam mě tenkrát nechali udělat řidičák na traktor, ale mě táhlo právě ta modelařina, tak jsem šel pracovat do jedné firmy a vyrábět tady ty modely, vyráběli jsme modely pro Německo, ale tam to pán nějak nedopadlo, pán byl takový nějaký, že nechtěl platit moc a to, takže s tama jsem taky potom odešel po nějakém čase, ale naučil jsem se tam docela hodně a odešel jsem vlastně do stolárny. Stolárny, kde jsem dělal dveře, to jsme zase dělali pro Rakousko z masivu a tam jsem se naučil opravdu hodně a mě to dalo, že jsem po nějakém čase tam potom dělal i, nedělal jsem jenom toho pohůnka, ale dělal jsem i zakázky a tak to mě teda bavilo docela. Nicméně tam zase šéf začal hrát automaty a zase nebylo na výplaty, tak jsem musel zase řešit nějaký odchod a tam jsem teda odešel potom na vlastní pěst, potkal jsem tam člověka, který měl prostory, já jsem měl know-how takové, takže jsme začali vyrábět ty modely na vlastní pěst, založili jsme firmu, protože já už jsem v té době nějaké ty modely vyráběl asi 3 roky, takové malé házedla a pak jsme začali dělat teda velké, dělali jsme hodně pro Německo, no, pro Yamaru a tak dále, asi nikomu nic neřekne. A to teda byly, myslím, že 4 nebo 5 roků života, které teda byly od rána od 5 do večera do 10 a cesty a to, které teda opravdu byly hodně náročné, ale méně potom jsme se nějak skrz finanční částky a teda finanční věci nedohodli a i to je to činnosti blahorké jsem nechal. Ale už v té době jsem každý rok jezdil teda s traktorem na farmě, svážel jsem balíky, kulaté, tenkrát to bylo ještě na podestilce, takže se dělalo docela hodně. Tak, a to bylo to, potom vlastně bylo asi takové,
že jsem potkal svou ženu, to bylo taky takové zvláštní. Ten ji rozmluvil vlastně jednému kamarádovi, s kterým musím říct, že jsou doteďka kamarád. Nedávno mě zapojoval internet, takže jsme stále kamarádi samozřejmě. A stále ti děkuje, nebo Ne, to nevím, to jsme se ještě nebavili, ale teď bude mít 50 a pozvání na 50, takže doufám, že to tam probereme. Tam je zabijet. Takže, no, tak já myslím, že nelituje. Ani já to nelituju. A díky tomu jsme se s mojí ženou vlastně dali dohromady taky na folkovém festivalu právě v té Strážnici. A tak nějak to bylo, no. A tak jak už to bývá, tak potom byla svatba, chodili jsme se ženou 5 let. A to bylo ještě moderní chodit se ženou 5 let. Lučili jsme se před vratama. Nenaštěvovali jsme se doma, nespali jsme spolu hned, takže po 5 letech jsme se teda potom vzali. A svatba byla pěkná, veselá. A byla teda, měli jsme svatbu o jeden den méně, než když jsem se narodil. Den. A svatbu jsme měli v takovém krásném měsíci, který vlastně se jmenuje podle nářadí, které se používá při sklizní obilí. On se vlastně ten měsíc možná kolem toho, podle toho i tak jmenuje. A rok, když jsme se brali, tak měl takové krásné dvě magické dvojky. No a jak už to pak bývá, tak pak už byla jenom samá práce a zábava a práce a zábava. A děti. Pak se nám narodila Anetka, ano. Chtěli jsme bydlet u rodičů mojich a narodila se nám Anetka, ta se nám narodila taky celá v pěkný termín, zrovna u nás byly hody. Jsem byl v bufetu a nějak ve 4 ráno mě manželka volala, že dojeď, rodím. Tak já jsem to tam samozřejmě, v té době jsem byl u porodu a už jsem tam jim i radil, už jsem, jak měla nějaký ty přístroje na sebe a přestalo to pípat, tak jsem mu furt otáčil, že to nepípá. Tak sestřička říkala, klid, pane Neumann, to zvládneme. Takže první porod byl zážitek, Anetky, ano, bylo to všechno v pořádku. Všechno to proběhlo, pak jsme začali opravovat barák, dělali jsme hodně velké rekonstrukce, okna, střecha, předělávali jsme všechno a tak dále. No a v té době se vlastně nám narodila, myslím, že jsme dělali fasádu, nebo žena by teďka tady žena mě zabije, protože si to nepamatuju, ale narodila nám Eliška, druhá. To měl být teda kluk a žena nechtěla, tak jsem to na poslední chvíli předělal na holku a dopadlo to dobře všecko. Takže tak a pak už byla teda jenom zase práce, přešel jsem vlastně zpátky na farmu, kde jsem začal dělat teda jako traktorista, nebo původně jako traktorista, než potom šéf řekl, že na 40, nebo jak kdy to bylo, tak řekl, ty rozumíš Marošu, ty šuline, ty rozumíš tomu počítačům, nechceš jít na bioplinku, a já jsem nevěděl v té době ani, co to je, ale nicméně jsem na to kývl a tak jsem tam vlastně 13, to bude 14 let, na bioplince. No a pak začala éra YouTube a teď je ze mě to, co je ze mě a z vás to, co je z vás, takže to byl takový zhruba můj životopis, nebo životopis ne, ale tak jako, abyste teda něco věděli, do co. Jinak ta přezdívka Newman vznikla už na vojně právě a od té doby se to tak nějak drželo, ještě když jsem potom přišel z vojny, tak mě chvíli tady ti mladší říkali dětku, protože jsem s nimi mezi nimi byl nejstarší. Ale to se nějak neuchytlo, no, takže tak. Doufám, že to stačilo. Vy jste nějak stichli, kluci, to bylo tak náročné. Si tady četujem zatím, my jsme tě nechtěli rušit. Já jsem musel psát, abych nemohl mluvit. Ale mohl jsi mluvit klidně. Nemohl, můžu to vrátit klidně. Vulgární. Je to prázdný. Jo, můžem? Takže, počkej, já mám pronajatý, jo, a to mám vyložit teda. Ježiš. Jo, bylo z toho, odpojí to. Teď jsem to vám říkal, bylo, že to mám pronajaté. No, tak nevím. Tíčko a odpojí to. Tak, je to. Počkej, tam ještě něco zbylo asi. Vyhaš to hnojivo a vrátí se. Už je to odpojené. Máš to prázdný? Ale já jsem to, neříkal jsem vám to, že když tak si do toho skočte do toho traktoru a vyhoďte to. Ne. Ale chtěl jsem, ale já jsem to neměl napsané v těch poznámkách, co jsem četl. Já jsem měl body, víš, tak já jsem jenom takové body, tak já jsem to musel přeskákat ty body. No, je chytná příprava.
Tak, četíku. Teď si dáme, než to zapomenete, jo? Ve 20.05 a budete mít na to pouze 5 minut. Ne, 4 minuty vám na to dám, abyste si to nemohli pouštět zpětně. A bude mít každý jenom jeden tip, jo? Žádný jiný tipy nechci vidět. Žádné dva, nic, tři. Soutěžíme o kalendář Farmy Change. A já se ptám, když jsme měli datum se ženou, datum svatby. Zaznělo to tam, ale bylo to tam trošku zakódované. Jo. Pomínám, no. A můžu, protože to nikdo samozřejmě neviděl, můžou klidně psát kluci tady z farmy. A když vlastně Vojta nemůže, Vojta to možná ví. Hovno vím. Ale já bych chtěl aj datum, aj měsíc, prcku. Tak. Kluci, tak Míru, Schreiber a prcka nebudu to, ale chci datum, měsíc, teda den, měsíc a rok. Já jsem to blbě řekl, tak znova, teď od znova, jo, den, měsíc a rok a beru, od teďka berem tipy. Já tady nemám ale notorku, aby mě zapisovala tipy. Ale ten, třeba ona třeba, já, počkej, já si dělám prstýnek a já nevím, jestli jsem vám to řekl vůbec dobře v ten den to, ale. A jo, vlastně. Je tam Eva? Co včiho bude po noci? Co přijde po noci? Den. Kouzelník. Den, no. Kluci, ne. Ten... ten ani, ne, ani ten měsíc... Ani ten měsíc, ani to nemáte šéfu, asi toho šéfu, ani ten měsíc, ani ten, tak to asi bude muset udělat, že to bude teda, budu muset uznat víc typů. Nemáte ani dobře, ani den, ani měsíc. O, Hanro. Ten měsíc byl trochu jiný. To je nejbližší datum. Miluška se myslím, že vyhrála. Nehraju. Miluška typuje, že to bylo za dinosauru, tak nevím. Jsi tak starý? Vypadá to. No, tak už jsou starý, to je pravda, Miluško. Ale Miluška to stejně má špatně, oni tam mají být dva dinosaury, že jo, ty a žena. Jo, to je pravda, no. No, já nevím, žena ne, žena je z čestoho, z těch... Já jsem z třetí hor a ona je z té mladší doby kamene. Oj, tak to jsem vlastně zapomněl říct, že moje žena je o 10 let mladší jak já teda, no. Jsem se zamiloval do toho. No, ale jaký tam byl ten měsíc? Já jsem tam říkal, že měla nějaký název ten měsíc. To si pamatuju. Aha. To si taky pamatuju právě, no. To bylo s tím Mercekem něco sdělal, ne? S Mercekem dělal až potom, co se rodila ta dcera. Je tak. Počkej, proč? Evo, proč? Dobře. Tak paní notárka mi tady jde to. Že není co dělat. Že to tam bylo úplně jasné, že? Čet. No a pak že není, říkám. Jasně. Já už vás nebudu trápit, jo? Máme tady vítěze, protože jsi to napsal dobře jako první, 17.8.2002. Takže, prcku, nevím, ale na tebe asi adresu mám, že? Ano, ano. Takže vyhráváš kalendář teda z farmy. Nemůžeš si vybrat, protože bohužel ty ze statků jsou zadané, vybrané. A opravdu, kdyby ta stará technika, já jsem nevěděl kolik, nebo nechtěl jsem do toho vrážet úplně mega moc peněz, takže... Ale přiděláme. Je tam sleva potom, takže... Když by to bylo. Tak jo, jinak prcku, jak jsi na to došel, bylo to, ale bylo to asi ale myslím, že jsi to pustil hodně rychle zpátky, že? Abys... To bylo jednoduchý. Jo? Odešli dinosaury a přišli ve verku. Kde máš tvůj sešit, Evi? Kdo je tam teda prckovi taky, ale Nervíkovi aspoň dva puntíky, když on je hrozný. Píšeš si to, dobře, to stane. Co jsem řekl špatně? Aj tam to, co, aj to bylo, to bylo minimálně za půl stránky puntíku, co to před chvíli. Já jsem to pustil zpětně, nebo? Výborný. To by jsme pro našeho milu neudělali.
beru ten s osazenstvem v plavkách, člověče, ten není ten, ale vlastně svým způsobem je tam to překvapení na konci, takže svým způsobem je, ale bohužel to jsme ještě teda neto, to jsme ještě nedotáhli do konce ty plavky, no. Oni jako aj máme, ale ono se to teďka na nás zalíkem šije, na nás, vlastně na nervíka taky. Taky gratuluju, ano. Tak co teď, stojíme tady jak pěkně v řadě? Tak se podívej na zakázky. A klidně si můžeš říct, ale klidně si můžeš říct. Počkej, zakázky. Já už jsem si jedno sebral. Mizím. To se zblázním. Počkej, já jsem si to nějak vypl zas, alt M, že? Alt M. Proč mě to teďka nechce? Co se berou lidi za sekačkama, obracáky? A všecko je to na, všecko je to masano. To znamená, že fakt tolik budeme to. Naseno. Tak já chci sekačku, já jsem dlouho nesekal. Výborný, Alex s Markem sekačky a potom nějakýho dobrovolníka na obracečku. Plus, ale to jsou, když asi pušte ještě dva lidi na sekačky, protože to nebude stíhat. No to ne, to nemáme šanci. Zapnul kondicionér. A pojďme. Kondicionér a vemte si sekačky a půjdem s tu sekačku, půjdem ty sekačky všetci na jedno pole, teď jste vidět, co vy na to. Tak já jdu na 26. Vem nějaké velké, ano. Kabelu pokrmíme a pak jdeme na něco lepší. Já bych to chtěl to závažit do důle, děkuji. Tak. Tak zrovna vemte sekačku a půjdu taky sest. Ano, Míro, byl s druhý. Dopadnajme. Ale druhý vyrápat. Co? Zítra stávám v 5 hodin ráno, tak dobrou noc. Miro, děkuji, že jsi došel a měj se, čau. Ano. Asi to pěkně pomalu a navíc se furt motal okolo datumu, bylo jasné, kam budeš mířit otázka. Ale no. Hrcku, nebuď zas takový. Tady máme jednoho takového žižabajta. Můžeme tady mít dva žižabajty. Aha, je, Marťo? To je zase první, tak nic. Nasi sekačku, Marku, ne? Kur, já si myslím, že jdu do obchodu si pro ní. Tak dobře, já si vezmu tady. Tak jeď do obchodu. Já si vezmu to, co je tady a vyjistě. Budete hádat. Prcek dával 3 tipy, a když jsem vám to dovolil, že můžete víc. No počkej, Máro, co jsi zase řešil s nějakým gigabajtem? Že říkal, že už takový je moc chytrý jak ty, víš? Říkal, že to... Moc datumů jsem říkal a pomalu a že to bylo jasné. To říkám, že nemůže být takový jak ty. Máme jednoho gigabyte, to nám stačí. Dobře, nemá to kolizi. Se neurážej, Martine, ne, já jsem to nemyslel ve zlém. Já si nikdy neurážím, doufám teda. Sám teda se nebudu. Ty krásu, jak ta sekačka vlaje, když snědu. Počkejte, tě jdu blbě. Asi byl tam reset počítadla, páč to blbě zadal. Ježiš, no to jsem, ty vole. Andro, díky, že jsi došel. Jsme tady na tom pole na kraju, ne? Ještě o tom mluvím. Jasné. A měj se. My zapínáme nějaký kondicionér, tak to mě potom musíte říct. Kondicionér a ti, co mu nás uvratí první, tak stahovat od toho kraju. Jo. Mám zaplý aktivní kondicionér. Počkej, jak stahovat na každý. Však ty už nepojedeš, ty pojedeš vedle, to by už to je jedno. Jeď za mnou. No ale aktivní kondicionér si musím zapnout, ne? Jo, ale u obou sekaček, jo, není to pro obě najednou. Jo? Už jsem si to zkontroloval. Svítí. Jo, on to tak bereš, teď on to sám, a mě minule Martin opravoval, že? Já jsem to řekl nějak jinak. Jak do to vymyslel to Gigabaj? To bylo z nějakého streamu taky, nebo jak to bylo, ne? Já jsem to řekl. Jo, ty jsi to řekl, no. Ale schválně. To bylo, když jsem měl ten počítač v killu, jak jsme řešili. Jo, vlastně ano. Přátelé, já mám takový hrozný hlad. Já zase budu muset po streamu jest, no. Zase. Jsem nejen. Jak typické. Ty vole, vy jste mě poslali do obchodu a tady zavřeno. Tak řekni, že posunul čas. Jsi přeskoč plot? To je, že jo.
Jo, tak teď mě jo, to tam vypadá. Jo, vypomněte to, abych si dělala pro nasekačku sám, jo. Dobře, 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 ty se. Ta tráva mě teď úplně spálila oči, jakoby. Má to tužený? Počkej, já jsem zase, jo. Dobrý. Kde to jsou ty sekandy? Najdu je. Nevím, pronajmej mě zrovna. Já nemůžu najít ani sekačky. Ale jsou za sekačky, ten. Jsou za tu trávu velký ceny, jakože za ty zakázky. Oproti ostatním. Sekačky? Která to je teda? Pettinger. Ty, co máme, tak prostě koupíš. Napočíš další dvě. Pettinger, to jsou tyto. Tady ani jiný Pettinger není. No, to je jednodušší. Už zase papáš, co? No. Ne, jsou Ludmila, jak jsi to poznal. Ale všichni tady na pláži jsou. Pohodičky. A to ještě nic není, já mám svého oblíbeného streamera jednoho a ten u toho i žehlil. Tak to bych asi nezvládl teda. No, sice nehrál hry, ale bylo to taky vtipný. Aha. Prostě co je to za streamera? Má domácí násilí, ne? Ne, on říkal, že rád žehlí, protože pak nemusí hlídat děti, víš? No? Oh. To jsem taky dělával rád. Hlavně pohádky mě nedělní bavili, když byly děti malé. Takže u toho má klid takhle. Začínám s Adamem souhlasit, že by se tady mělo začít hodně ohrat. Prý, máme zapnout kondicionér a bacha na vlasy, prý. Tak to svišti. Jako, který myslíš, Antoníne? Od Avonu? Save zase. Máro, já jsem tak přehřátý. To má být asi přežraný, že? Rýže z játry. Nerozehřálo tě to tak, že ne? Tam má to nepůjde, má. Ježiš, kurvec, to je obráceně zase. Jo, ono to v těch zatáčkách vynechává. Jasně, protože to nabíhá. Jsi opatrně. Ale jaký mám dneska obleček, všimli jste si, kluci? Jsem se kvůli vám dneska oblékl, abych byl vidět. Jak jsi se oblíknul? Jsi si vzal ten kabát, co jsem měl já tenkrát, když jsme spolu. Já jsem se oblékl do oranžového. Aj boty máme žužové, gatě mám žužové, černo žužové. Oni fešulín jsou úplně. Učil. Učil 4 lidi do sekat, což znamená, že... Tam že to, 620. To je na první farmě, co se napletím. Obracečky, takže můžete dva obracet. A čím to? Obracečku. Ale tady jak se jádeme. Počkej, já si myslel, že jdete kam jste to jeli se jest? Vy dva. To je to dva? Myslím, že 28. Než mi tam dojedem, tak vy už to budete neposečené, že? Mě to nejde zapředu. Ne, zas není pravdě. Jaký na nákladě 20. No na tu 620, aby jsme tam byli všetci, nebo kde? Ne, to se má dojít. Na nájel blbě. Aha. To už to jde. Která je velká? Pomys. Počkej, já si musím pět, co tam je za nějaké velké pole. 26. To ne, to se nebude, to říká, to jen to není práva. Ne. Má hnojit, jsem blbě kouknul. Ale 27 je ještě volný vedle a pak něco dál. 6, 33. Líku to bude, jdem normálně na ruku, ne, v pohodě. Jedem, pojedem na 33. Ne. Hlavně na líku prosím, že ten to uratí s tím stažením, jo, ať neháže to do trávy. Jste hotový. OK. Hm? Já musím vysvětlit, to se dá jako na jednu stranu. Že jsem to nemusím dělat. No nevadí, na to dojdeme. A víte, co mám na večeru? Blíčko. Mlíčko. Blíčko. Viděl jsi mimo ně? Pak nebo. Blíčko? No. Asi nikdo. Kam teda? Na pole. Ta spodní pana jadro, polička. Mě čuje ta kruhová mapa. Když si teďka zapnete kruhovou mapu,
Tak to vám bude blikat jak v nějaké stíhačce, ty šísílka, jak jste to pobrali ty zakázky. Tam na pole. 33, jestli máš okačku. Nemám však, já mám to, to zase za sebou, co si. Za sebou, co si. Obracák. Opiš nám to, jak to vypadá. Obracák, anime, to popiš nám to, jak to vypadá. Obracák, tak asi na to osm minulé kolečka to má a moc koleček to má. Obracák. Tak pojď tady k farmě, máš moc tady obracet. Nervíku, možná byla chyba, že jsme neudělali ten nábor jako to, že jsme jich neprobrali. To se dává do toho. To se do sečky a tak. Já se to zrovna. To jsou zmatky. Jak to bylo ty? Rozmetadla a líků? Nebo co to bylo na farmě? Jo, ty myslíš ty hnojíčka. Hnojíčka? Já jsem chtěl hodat, kterou tak, žili byli děd i babka. Dědek orel. Děkule, já jdu blbě. Pojď to jdej za mnou. Já jdu blbě. Zase tady má někde jet, dá, nevadí, pojď, pojedeme. Pojedeme tkaníčku. Já jdu za tebou furt. Dobré, já ti ukážu aspoň krásný mapy. Slyším. Mám tu kardo, s těmou stůlečkou. To už má prázdný. Doufám, že tady ta cesta je. Co tam dělá Nervik s tím kardou. Ty vole, já už mám kolečko má 33. Tak já jdu 28. Proč jedeš na 33 dváje? Protože je velká a abychom tam mohli jít četří, ne? Však někdo řekl, že jít na 33 to žiru. Ty ne, ty nemáš sekačku, ty osle. No, dobrý, už tady máme vyrobnace. Vem to vergasy od úratě, my to dosečeme s dítím. Mhm. Tady mám tu fázi obrací nechat na standardní, nebo tak nastavit tu kondicionovanou? Kondicionér, všude. Mhm, jasný. Přední zadní. Ludmilo, díky, že jsi přišla a měj si krásně, dobrou. Já budu zase tak sám na ty 33, jo. Já mám obracičku Nervíku, takže já jenom vzadu. Jak ten kondicionér brali ti malo, nebo někdo, kdo to ví. Hej, proč budu sám jako zase na tom poli, tak dojde ten kdo tam, no asi ne. Kde seš? No, na cestě asi, kde bych byl, ne asi. To jsou otázky toto. My pojedeme pak tu 27, to je hned kolečka. Ne, jeďte za náma na tu 33, to je velká, ne. Ať mi tam šetří. Já mám kolečka. Adam a já máme obracičku. Tak, mám toto. A proč Adam jede s obracečkou na pole, který není posečený? Já nevím. On nechtěl být sám na ten poli, tak on jede tam, kde jedeme my. Jo, dřív s obracečkou, než vy se sečkáme. Ne, my už jsme tady akorát, budu mít problém to asi nastavit, ale nějak dobré. Asi jo, no. Tak. Oni jsou ale podvodníci. Zapnou sekačku, co se tam nastaví? Aj na ten předkus něco nastaví. Kondicionér. Kde to je? Ještě mu pomoc, kluci, ne? Že divit, on se dáví. Ypsilonkem se nastaví kondicionér. Ypsilonkem aktivní, takže tak. Já jdu dělat s tím frem, co mám. Je aktivní kondicion, to bychom měli. Prosím tě, Alíku, proškol toho člověka, co bude tam uratí, ať to udělá tak nějak jako normálně, jako bylo. Neboj se, to umím, to je to do kulečka jezdění. Tak pšt, můžu? Musíš zavřít ten dekl na té straně, co je vlastně na kraji pole, aby ti to házelo do prostředka, víš? Počkej, a čím se to dělá? Co to lzet? Další, já už jsem tady. A ten, co je sklopený, tak to hází do prostřed. Tak já nevím, jestli jdeš proti směru nebo po směru. Po směru, takže počkej, co to lze? Tak po směru, když jedeš, tak to budeš levej zavírat, že? Levej, aby byl zavřítý, jo? Pravý otevřít. Tak, ano. A vepředu i zádu měj zapnutý kondicionér. Mám. Tak potom už jenom sekej. To je ale zmáhle. Kde máte ty 33? Pojď za mnou, tady nahoru a pak doleva a tam je na levo. Malý ostatku, ta co je za vodou. Proč jsme neudělali zrovna tu 27, když je vedle? No tak tam to jsem si říkal, že půjdem potom.
Ana řekl, že potřeba... Počkej, a Vojta to, Vojta to má mět už normálně, jo? Druhé uvratí, jo? Já už dělám. Já už normálně. Nebo, o, nebo obráceně. Když to budete obrácet, abyste to prostě neházeli... Já ti rozumím, ale on si to má jako házet ještě... Jo, on už nemusí vlastně. Ne, já už jdu. Ne, tak já si myslel, víš, jestli on to nemá házat jako zase obráceně, víš, jako ne, neděláte ne, jako tak. Stejně máme malý nahrabováky, takže no, to úplně jedno. A víš, že jsme se jednou o tom bavili, že jsme to dávali nějakého. A víš, všichni ten kondicionér zapnutý. No, já mám, mám zaplý, jedu do kolečka. No, ty ne, kurva, ty máš dát cenu. Aha. Čemu to slouží ten kondicionér? Ale pak se, to dá otočit, jako, aby se to mohlo uschnout jako seno. Protože to necháš jako, že normálně, tak ti to bude furt točit jako taká kráva. Já udělám to, kolem dokola pola. Ten kondicionér to je jako reálná věc. Jako reálná věc. Jo, tam máš stříkač sprejem. Co, ten kondicionér? Já si myslím, že to je něco jako konzervace, ne? Ne. A co to je, nějaké pomačkání? Doufám, že to vám zapleje dobře. Jak se to použít? To tam jako máš jako kapalu? Čak když zmačkneš F1, tak ti to tam svítí, ne? Aktivní kondicionér. Mám tam napsané aktivní kondicionér. A i vepředu, a i vepředu, jo? Ano. No tak, tak. Já doufám, že to mám taky vepředu, Ajzor. Snad, jo? Ne, ty nemáš mít teda masu, máš mít kondicionál v jiný svinu. Ne. Ti, co mají sekačku, budou mít puštěný kondicionál na přední i na zadní. A ti, co mají obracečky, budou mít seno zapnutý. Ty a co ty tady obracáš, když to není posečené? Já jdu furt. On to vytrhává, on to musí nechat sekat. On to kondicionuje už. Co máte proti mojí práci zase? Uhni. Tady se člověk nezavděčí, vole. Tady... CTRL-B spustíš obě najednou jako CTRL-V, zvedneš, spustíš obě hydrauliky. Tak to jsem nevěděl teda. Prcku. Ježíš. Najměte pořádně pracovníky, fakt. Po CTRL-B obě dvě zapneš a CTRL-B obě dvě vypneš. Aha, to je dobrý, no. Ale ty vole, to je tolik zkratek, že to asi nezapamatuju. Musíš příště dojít zase na stream a zase mě to poradit. Jako, ne, to já ty, už si to nemůžu všechno psát, já bych měl strašně moc napsaný zkratek tady. Ale děkuju, prcku. Ale ty si říkal, že už papírek ti ubil. No, jeden mě ubil, jsem dneska zmačkal, ale... Dneska mě zase Mira poradil další zkratku, když jsem hledal módy, no, tak jsem si ji zase napsal a založil jsem si další, no. Já to tak mám prostě. Já jsem papírkovej. Nervíku, dělám to dobře. Dělám, že? Já tak jen si už čus farmu, vítej, vítej. Budeme dělat potom až dojedeme. Budeme dělat potom, až dojedete ty uhratě. Sekat zlítek? Já chci uhrát. Tak to asi to mezi tím, no. Tak můžeš mezi tým udělat si džipku a... Můžu už hrát. Já myslím, že... Ne, nebo jak, kolik chcete souvratit dělat? 4? Ne, to je moc. Jo, já si myslím, že to je zbytečně. Dvě, no ne. Dvě? Já nevím, jak je to široké ta, obracečka. Dvě stačí určitě. Adam to musí zkusit. Úzka. Úzka. To je přesná míra úplně, Adame. Se podívej na označení, na to, ne, to budeš mít napsané na brdě. Na označení budeš mít, kolik to má. Kde? Jakou stranu je to? Normálně výstup z traktoru, obejdi si tu, obracečku. No chvíli si vystupím a nevstupím. Je to hit, že se to začal No, to je, přesně. Děláme jako, že směrem na tu další stranu, aby jsme dlouho jeli a... Jo, po ty další straně. Má to má do 17 metrů, jak přesně. Čech jsem to říkal, ne? Já nevím, tady je pařec. Mám udělat GPSku. Já asi se nebudu, ten obsah. Cože jsi říkal? Jej, to žele kluci, jako tady nezlepe se na mě, ale já nemůžu dělat. Počkejte, co říká Alík, že si má nějakou... Já udělám GPSku, jo? Ne, klidně udělám. Já nemůžu dělat, kluci, to děkuju, nezlepe se na mě. Tak Vojta jede za mnou, však už tam máš dvě souvratě hotové, ne? Kde jako? Tak teď Vojta jel za mnou, ne? Vojto, jede za mnou. Co? Jedu, ale on jede opačně jak my, tak... A proč jedeš opačně? Jedu opačně, vy jedete opačně. Se na ten rožku musíš otočit a... Prošu, co to je? Vydržte, Martin udělá GPSku. Marek. Tak. Martin. Autošířka. Já mám si to zkusit. Jdeš dostat z toho bojku, každý si to musí zkusit. Já to umím jako.
90. Ne, to hovno platné, tím má, nemáš čekačku. Ty si udělej, kam? Já mám s těma kolečkama. To je lepší. Tak. Vkládám, jo? A co to rolo X zase vše složí? Hm? Ale tak nějak mě to nevadí, přepnu to a složí to jednotlivě, to je asi jedno. Když máme číslo pole. 33. 33, jo. No nic, to je fakt jako... Proč nejedeš? Však už jedeš, ne? Tak co tady dudleš, dudlo? Tož ale jedu furt to stejné. Abych měl co dělat, tak jdu zpátky to samé. Dosasmál. Vůbec nikdo. Dosasmál. Nerozumím řeči tvého kmene, ale... Tak ty jsi jel proti nám jako co? Já jsem už dělal dávno jako to pole. Ale ty jsi jel na prázdno, ne? Jak na prázdno jsem měl zaple, seno? No zaple jsi to sice měl. Ale nic nedělal. Podívej se, já jsem chtěl orat, jo. Obůchával, ty jsi obůchával akorát tyto. Jak se to jmenuje? No, klíšťata z té trávy. Já jsem chtěl orat. Tak plán si, jo? Miro, až bude oračka, prosím tě, nech Adamovi 13 na orání, jo. Jedem, no. A kup mu paterák pluch. Troják jenom. A jedne, z jedné strany jenom to bude orat. Budem to jezdit opět, no? Nebo to máme tady jste říkal, že to je přátelský, kamarádský a tak, jako tady toto. No, to asi jedno, jdem volit, okno. No to není jedno. Tady asi trošku zajíždím i mimo to světle, už asi mimo pozemek, ale no. Nevadí. Mám nějakou GPSku tady. Už to není, Alíku, v nápovědě to vedání. To tady vůbec ne... To říkal? Jak, no. Čím se to? Je to nastavení na hlavas, když se podíváš, ale nějak na pohledě to neuvidíš. Neuvidíš to. No a teď už to teda mám jakože otevřít, jo? Máš na to úrať, tak jo. Jo. To si dívejte, jak mě to jde. Toho si nikdo nevšimne, no. Jasně. Tak to je Martin směrem nahoru a to vezmu směrem dolů, ať se tady nemotáme. No, a jak to bylo, jakže to byla ta zkratka, Líku, prosím tě, alt. Co? No co? Co myslíš? Na to změní, abych to otevřel ty vrata. Ctrl Z. Tady směrem doleva, a to vezmu směrem dopravo. Tak, a teď můžu mít normálně teda obě dvě otevřené, že? Nebo musím mít? Jo. A GPSku jste tam dali už, jo? Já teďka pojedu doleva. 33, no, 33, ano. Ty vole, tam je GPSek. Blázen. Jmenuje se Marku, to pěkně. Marku, v tým to uvidíš. Já jsem identifikovatelný. Jo. Já jsem ve kterém týmu. Trošku mě to dělalo problémy, ale našel jsem to. Ve kterém týmu jsou já? Jsi jo. Ten druhý trávníkář. Ne, nic říkej. Jsi v oráčském týmu. Jste si jistý, že ta GPSka je dobře, Martine, tak to? A může být taky. Jo. Bo jak jste chtěl jinak? Pak já bych to udělal tak jakože na délku tady z toho dlouhého, ale dobře no, tak... Z čeho dlouhého? Jo, máme jaksi tak na koso nějak. A jo, auto je nahoře. Tam jezdí tady jako tak na kosou, fuk. To jezdíte divně teda, kluci. No dobře, to je jedno, udělal to tak, jak tu. No. Jedu tady, pojď za mnou, Vojto, uděláme tady od vás. Ty zrovna v blbém úseku, ale tady to dlouhé pole se s tím bude dělat dobře, ne? Já si myslím, že jako pokračujete v obražování ostatní, jako. A teda nevím, ale si ho mám dobře, ale jedu takto, dívej, tak divně. Jak jedeš? 180 stupňů. On to stejně nesrovná v podílce tohle pole. Ne, ale počkej, tak máme nějak, já to mám teda nějak blbý asi. Já mě to taky ukazuje, tak jak to máš. No ale to je divné, ne?
Hej, počkej, jak ti to ukazuje do háje. Já vím, taky jedu tak, jak jsi na koso. No jezdí ty v lbě. A jezdí to vlastně po délce pole, ale jezdí ty úplně jako nějak... Hej, to je jedno. Ale co já tady solista, že? Ještě mě to no, ani... tobě je úplně jedno, jestli to obracíš tak nebo tak, ne? Právě. Můžeš tu trávu obracet kudy. Mlčím. To je kus další jízku, Marie, mě to absolutně vůbec nevychází ani. Počkejte, načetli jste. Já mám šířku asi dobře, jako mě to vychází. Máte načtenou tu GPSku sekáčci? No. Tak nálogu jinou a nálogu zpátky tu správnou. Jestli se ti to neopraví. Vidíš, jak jezdíme, ne, Máro? Mi to furt stejně, takže mám asi dobře. Asi jak to udělá, tak je. Ty krása. Tak to je v řiti tohle, ale... Já mám nádrž nové na rezervě zase. Jak to děláš? Taky nevím, kdy tě aspoň jezdí. To si natankoval. Na farmu, ne? Musím to nechtěl. Si jo, no asi nic blíž nebude. Ježišmarja, to nevím, jestli mě tam vydrží. Tak se modlím. Co, Vojto, furt ti to jako nejde? A šířka, nebo co? Ještě, kde jste? Já ještě na vás mrknu. No nevím, mě to prostě... Když najedu vedle tebe, tak tam podle GPSky, tak tam prostě metr zastává. To je divný. Kaž, já tam skočím do kontaktoru. Ona totiž bere tu nejširší, protože se tady ty sekače ještě dostává, tak ona bere největší šířku. Tak si musíte stáhnout na tom obskou šířku, kde si kači. Ale mě to bere jako dobře, já teďka jedu vedle toho, co jsem posekl a... Jezdíš to no. Kolmo? Mám kolmo šířku. Ukáž, vyskoč. Je, počkej. Jestli máš tu stejnou marku, tak to ulož normálně a si to ní zkusil přelogovat. Proč tam to jede dobře? Já nevím, možná jsem to měl nechat udělat Alíka, ale mě ta GPSka funguje. Kdybych to dělal já, tak je to prostě pořád. Dobře, tak asi ten úhel toho, ale nám to tady vychází dobře nahoře. Ono to stejně jako to někde podíl. Jsem tak rád, že tady jenom obracím. Tak. Já bych se mě vždycky fascinuje, jak se do toho zapojí 3-4 lidi. A řeší úhel. Jako. Mezi tím už by to bylo posečený, tyjo. Jdem. To už tady normálně kluci odpočívají, vole, mám hrát v pauze nebo co? Už dívej se, dělejte co? Snídaně v 8 hodin. No, měl bys to... Ale dělám. Mě už to ukazuje teďka dobře. No, a co s tím udělal? No, musíš si zkusit zapnout nějakou druhu, a pak ho vypneš a... Přeskočit, musíš najít na GPSku a skočit zpátky na to. To je vlastně tě neaktualizuje, když jsi na ní. Mhm. On to upravuje. Jo, je pravda, že má pravdu, no má hraje tam ten úhel blbej, ale když by vám to nedělal, tak to prostě předěláme. Ne, dobrý, no tak já jsem většinu to dělal vždycky jako, že podle nejdelšího a tam jsme to potom už udělali třeba na ruku, a to je jedno, Martine. Jo, to je jedno, no. Jde spíš o to obracení, víš, že tak on mohl prostě na dlouho a tady, on to obrátí, tady uděláme. No, však musíš roztáhnout, přesně prcku, musíš roztáhnout. Já doufám, že ho nemá stáhlu, že to je jenom zablblá GPSka. A teď můžeme obracet tady nahoře, to je už jako zposličený. Teď je to břepta, teď ho zná. Já vyplní se na nahrabování teďka. To se uvláš potom za raz. Vyhoď si závaží přední a vím si pokračovat. A já v tom mám pokračovat. Dělej to, co děláš. Tebe se nikdo nebavil. Nepadlo ani slovo o tebe. Já si jestli kusy rád, že jste mě tady zpátky. Vojto, doděláme tady ten samprlík, jo? No, však ten rožek doděláme a...
Je? Je kucí, jo? Nebo víš co, jeď důle, já to dodělám. Víš, mi to jedno. Jo, to je kousek, tak já to dodělám. My zde stejně akorát létli. Nechceš pomoct? Jako všechny otázky bych věděl, kdyby si nepoložil jako nějaký vstupní, prostě úplně caj. Orba v květnu. A máš jedno, jestli rozkládáš nebo roztahuješ. Vím, ne. Já si myslím, že zas... My to hrajeme tak, aby jsme se to toho měli nějakou radost, a ne, aby jsme to zase úplně tak... do detailů, já si myslím, že to není úplně potřeba. Jo, že se mnou souhlasí to kucí. Jasné. Ani ne. Ne. Já nevím, tak, ty taky jenom rozkládáš a neroztahuješ. Já jsem tě teď radši vůbec neposlouchal. Tak jestli dojdeš a řekneš, že rozložíš sekačku nebo roztáhneš, já nevím. Ne, no, mně to připadá, že je to skoro stejné. Hlavně, že si rozumíme. To je pěstování chování, no. To není, protože mezi tím je zásadnější rozdíl, že jo. Máš pravdu, prcku, že záleží, koho se zeptáš, no. Ale zas, když to vezmeš z hlediska, jedeš na pole bránama a řekneš, rozložím brány. Když řekneš, roztahnu brány, tak je to to samé. Ale já nemám brány. Máš takové ty kolečka, co se za tebou točí, já vím. Ne, kolečka jezdí se mnou, tam se točí něco jiného. Pánu, co to je. Točí se tam takové malé prstíčky, jo, říkáš. Tak, přesně tak, kázeň musí být. Nevím, co to je. Já říkám, toto si bém a jeď. Jo, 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 na poli se dá roztahovat, tak. Přesně tak, prc. Tak jsem jel. Pozor na klíšťata, ale. No, tak to není zase takový problém v dnešní době. To. Klíšťata. Když se naočkuješ, tak můžeš polidat. Aha, jo. A proto jsi měl boreliozu, jo. Takové klíště na ambulí, teda nic moc, jako když tě ho budu vytahovat, no, nebo nic. Jakože když jsi neočkovaný, tak myslíš jakože cajk, jo, aha. To je zajímavá úvaha. No, dobrý, no. Na bambuli, když ti přistane, co? Nějaká mladá sestřička. A na kombajny pozor, to je taky pravda, no. Na balíkovače, jo, to jsou taky ty štípky na to zemědělský, že láska je silná, ale kombajn je silnější. Tak, tak. Vždycky je tam nějaký takový ten pár v poli. Pak kombajn a za ním to. Co? Oblečení, nohy, to... ruky, jo? Černá sláma. A tak, na to už měl vlk se zajícem přece z toho, když to ten balíkovač sežral a udělal toho, dal ho do balíku. Navíc měl první selfie vlk. To je pravda. To mě ani nenapadlo. To teda, Vojto, kterou jedeš ty teďka? 37, že? Vojto! No nebav, no, mě to nevadí. Co na bambuli, ale na pindíku. No tak já jsem to chtěl říct slušně, ještě není po 22. Kolikátku jdeš, Mari? Já jsem měl telefona. 36. Já pojedu až ob jedno. Myslíš, že se srazíme? Nevím, zkusíme to. Srazíme. Dobře. Martin, jak jsi to udělal? Jezdíte vedle sebe?
teď jo. Co jo? Ale klidně, Alíko, řekni, jak mám jezdit, kdyby si myslel něco lepšího. No, to je tak nějak jedno, my jsme se tady nemotali. Už takový dějka vedle mě, já pak přeskočím řádek. Mhm, tak už srazíme 100%. Dobrý. No, já jsem v úhlu. To dělal lekl, jak se zřídil. No, to ještě není nahoře dodělaný, jsem koukal. Tak objedno. Já myslím, že by to vyšlo, to je jenom plachta. Ne. Mně se líbí, jak mě ta plachta panda, to je dobrý. Tak já jedu trojku dneska. Ne, 35. Jdeš pryč. Dotáz jsem strach, máš pravdu. Krabe. To mělo vidět, ale pojď. Vidíš, on to nemá kolizi na tom kraji. Tak. Fakt? Jsem... Dobře, tak to zkusíme, Vojtu. Kolik jedeš? 22. Jo, 22. Rychlost, 35. 22 jezdí. To je jenom blíčko. Teď mě nesčeralo, žena mě donesla blíčko. Tak já objedu řádek, že pojedeš ten vedlejší, ne? Kláš? Chceš? Dobrý. To je ten konec, co jste tady nedosékal, ty. To byl já? Ty asi ne. Tím jsi teďko jel, ne? A to je jedno. Já to... Že jsem to vypil, že to vypínám, nebo co? Já to za tebe doseču, ne, já to zvedám na úrať. Ale jenom zadek teda. Já musím si asi totiž nezapamatoval tu zkratku, jak to říkali kluci. To rolovo. Já bych si musel posunout to... Ano, ale co to rolovo? Co to rolovo normálně? Já už jsem taky začal používat, když to tam napsal někdo. Funguje to? Mhm. Asi jo. No, počkej, ale teď teda to, teď mě to teda... Je to důle teda. No zase se to dává, ono je to trochu pomalý. Jo, je to pomalý, no právě. Mátlo. Víš, ona jak je ta hydraulika zatížená tím, že musí sundat dvě věci naraz, tak... Co tam děláš, malo? On tam vynechal trochu. Ne mlíčko, blíčko, jablíčko jako, to bylo v tento. Mimo nějak, to je můj nejoblíbenější film. To je pohádka. Jablíčko. Jak jo? Blíčko je jablíčko, ne mlíčko. Ještě aby nefungovalo, no já nevím. Jak to Gian hodně dobře udělal. A já mám krásnou oblečení dneska, oranžové. A čepiču. Jo, říkal si proti směru. Krása, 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 já si musím udělat. Jo, ale to udělám si pětečku. Já jsem podíval ikonku. Jedem na tu trojku až těžku. To už pěkně se zrazili, no. Abych měl na příští kalendář. Ty mám, mě to vám na tu 33, nebo zvládá to tam Adam? Prosím tě, už tam dám zrovna. Klidně mu můžeš přijet pomoct, no. Jo, dobře. Pohrab. On je to zvoře, ty to můžeš posušit, hele. To je dobrý nápad, no. Nestíhají mě. No jasně. A je tak ty, jak to máš moc nízko, tak to zrovna hůřeš, víš? Musíš trošku přizvednout, ono to pak jenom obrací. Ale nechává ti to tam jakési zelené bobky, no. Ten, jdeš, nejdeš moc rychle. Ne, to teď takhle dělá. Jo. No mě to tam taky nechávalo, proto jsem to projížděl dvakrát, ať je to pěkné. Mně se zdá, že je proti někdo zaujatý, jo. Když to vezmeš z druhé strany, jak je to dobrý, nevím. Já to projížděl dvakrát, Vergas, ty. No. Mně se nelíbilo, jak to tam nechávalo ty zelené, tak jsem prostě něco... Nechávalo zelené, no. Když to projíš po druhé, tak už to je pryč. Přesně tak.
Ale to dělá jenom přivratí, ne? Ono napřed... Ne. Něco jsem se tady přiučila, no tak určitě, Ludmilo. Já se ještě jsem tě nezačal ponovat, já si myslím, že šlu se spát. Já jsem úplně zapomněl na tvé pravidlo vlastně tři a dost. Rád loučíš. Doufám, nejsem sama. Aha, aha. Jakože s přítelem. Jo. Jo. To dneska budou pukat srdce po celé republice. Kdo je s přítelem zas? Jasné, že to je slušné. Martina zareagoval rychle. Tu neznáš, tu neznáš. Tu nemáš nic společného, Martine, dobrý. To s kým zas? Ludmilku. Nebo máš? Začíš, že tam chodí prcek, Vergas. Takže ještě začala zdené Karola. Není vás tam moc na jednu? To je podle dnešních jako standardů, že? Jo. Mhm. O. No já jsem říkal, že jsou brzo narozený, konec konců. No vidíš, teď bychom měli dát anketu, co? Če, teď dáme anketu, jestli máme pokračovat v představování nebo ne. Takže, napište, to je úplně jednoduché, na to musíme dávat žádnou anketu, buď ano, nebo ne. Tak počkej, a čím se to vypínalo, teďka mě řekněte zaraz. Ctrl, čím? Ctrl B to vypneš, Ctrl B to zvedneš a Ctrl X to složíš. Ctrl V to zvednu. Ctrl, složím. Ty vole! Vidíš, už to funguje. Koukej na mě, jo, mě už se taky zvedá. No už mě už to stojí. Pomalej než tobě. Už to taky stojí. No, to jsme asi Martina nepotřebovali vědět, že se to zvedá. Na jednu, na půl. Tak a teď jsme říkali kam teda, na které? Tu 32 přejedeme, jo? Já nevím, co se má sykat. No, teď svítí mě tady ještě 32 hned vedle. Tak asi jo? Akorát nevím kudy, tudy. Tady už ten není ten mostek uprostřed, že Miro? To myslím zrušil. Ne, není. Tak musíme. Půjde na trošku jednáctví. Musíme na kraj teda. Ten mostek, anebo zpátky a přes ten... To je chcípak, ale s tím dojícem. Jak mu to může tak rychle? Že to je pořádný stroj německý. Pořádná německá kvalita. Ne, já mám německý stroj. Já mám německý stroj. Co tak tam má Mára ten motor s tý bioplynky v tom traktoru? To víš, že jo. Ježíš, tam je za 100 plotéček. Dopojde první, Alík, kde je Alík? Já tady dosykávám nahoru ještě. Jakože Alík se protáhne skrz plot, nebo jak jsi to myslel? Ne, asi. Já si myslím, že už je hotový. Jo, tak vidíš to, tak Ludmilka si vzala celý change do postele, tak to je hustý. Tak velkou postel teda nemá. Nebudu jmenovat, kde je tady fyzicky. Tak když mi řekněte, kde je tady, jestli je tady někde nájezd. Louku. Potřeš nájezd? Je tam, jak projdeš. Jo, je, už ho vidím. Takže. Udělej to, co na kraji, a já jdu za tebou, abych to dělat nemusel. X říkáš? Tak Ctrl V, a musíš tam udělat zase nějakou tu úpravu, jo, kterou já nechápu absolutně. Ctrl V. A, dobrý. A to bylo Ctrl Z, nebo jak to říkal Liku? Jo. No, tak to máš dobře. No, počkej, ne. Takže. No, asi. Jo, tak, jo. Takhle. Švihaj. To opere. Zaplo mě to asi předek. Už jo? Ne, zaplo, akorát ty jsi, že jo. Tak když do zatáčky, tak to nechává, jo, že? Dobrý, už. Tak. Jedem. No tak to je super zatáčka, musím říct zase, co tam. Vojta jede za náma a dodělává to.
Dobře. To máme hezky rozdělené. Roman CZ plus Farmus, vítej. Já budu dělat ty pohňusky po vás. Ty Chage? Já přemýšlám, Ludmilo, koho bych ti tady z Chagea... Vojta je svobodný, no, ten by ještě mohl snávat. Momentálně. Jak víš, že jsi reprezentoval, jo? Jak víš, že jsi svobodný? Že bychom s něho udělali reprezentanta Chagea, no. Předskokane. Kdo bude ten hlavní skokan, když on je jenom předskokan? No pak půjdeš ty. Nic se tak pěkně ptáš. Ale vem si baterku. A nebo si buď, a nebo si sip drobečky, jedno z toho. A když zavoláš, mi tě pak vytáhne za uši, to je jedno vlastně. Dobrý, pojďme dál, co tam máme dál? Dobrou noc, Milko, dobrou noc. Tam bude signál. Nebude signál, ne? To radši nekomentuju. To nevadí. My ho mít budeme, ale. Napadlo mě, jestli tady naráží na vjezd do pískovny, ale to snad ne. No. A já myslím, že jo. Já většinou narážím na vjezd do pískovny. Do toho se naráží blbě, no. Tam prostě vyjedeš. No, přesně. No, to není vklouhnutí, to je doslova vjezd. Zase slušný stream, že? Rozhodně. No však jasno. Já nic. Já muzikant. Je pravda, ty už si dlouho neříkal, že chceš hrát. Už dostal první výstražný to od Nervíka, vi? Dostal varování první, tak ej kurň, já už jdu asi moc. Joj, co to je za zvuky tady, co to tady, kurvec? To je prostě podle mě. Ne, jsem nechtěl, čumím na stres. Pan Ron zakapa toto. Ne, bez čelovky, mladí bez čelovky zásadně. Brody. Já jsem to pivo rozdělal před streamem. Citron to jistí, já to přesně Ludmilo. Počkej, Citron, jako, jak to jistí? To nic, to až budeš starší, tak to pochopíš, Martin. To nedá ani vysvětlit. To jsou jako... Takové nás starších už takové, pH. Víš. Že v pískovně, víš, že v pískovně by se nemělo měnit pH, proč je to nebezpečný. Určitě. To nevím, Citron se používá k jednomu tomu. Cokoliv jsem pokrému. To bylo jedno takové zvířátko, že je to hodně. Jako ryba. No, smrdí to podobně, no. Vojta, máš tady něco na dodělání? No, vidím. Jo, v táboře. Na Jordánu. To nic, to závěr streamu se nám opět nepovedl, ještě že máme 3 minuty do konce. A tele, každopádně děkujeme za lajky, děkujeme za nový odběr, tady myslím, že ten už tady není, to byl, jestli se nepletu. To nebyl odběr, to byl donate. Ne, to byl donate? To byl donate. Nemohl být donate, protože donate nemám nastavený snad, ne? Svítil tam 50 korun, jsem se díval. Fakt? A já jsem mu řekl, že za odběr, ježišmane, tak sorry. Protože já to totiž vidím jenom na mobilu, jenom na kontrol, mě se to na velkém neukáže, nevím proč, ale... A tak to byl Anro, že myslím? Nebo kdo? Jo, Anro. Ano. Ano, tak to... kafe. Děkujem teda ještě jednou, no. Takže děkujem za odběr a za donate. Já jsem říkal, že tam battle donate tady. Já to zkusím, jenomže zase, když mě to bude ukazovat to, tak zase nebudu mě čet, no. Bude ještě horší. Ne, nechám to tak, jak to je. Nechám to tak, jak to je. Tak vy to sledujete s... A že jsi neřekl mi, no, říkal jsi mě to? No, přes ty hlasy to nebylo. Já jsem byl takový plný toho, víš, toho natěšený, jak se budu... Ne, to vás tam bylo takový víc. Halovat, tak... Ludmilo, díky a dobrou noc.
Tak, my se teda budeme, přátelé, pomaličky loučit. Budu se loučit s pozváním na zítřejší stream ze statků. Teda, jestli tady admin Alík něco připraví, ale tak tam je práce vždycky, když tak můžeme hnět těsto a nebo se podíváme na bíky a nebo něco takového, že? Jo, nic se neboj, jo. Práce je dost. Ale práce je určitě dost, takže určitě dojdíte. Chtěl bych rád řekl, že rozdám ještě jeden kalendář, ale rozdávat kalendář nebudu, protože opravdu nevím jak to teďka bude, až abych byl, nebo byl bych rád, abych uspokojil v první řadě manželku, pak sousedku a pak všechny ty, co si už objednali kalendář. Jo, tak... Kalendářem, jo? Ty uspokojíš manželku kalendářem. To je zajímavé odhalení nakonec, to je to vyvrcholení, že jo? Samozřejmě, že vyblbcové, protože už třetí rok vydávám kalendář a nikdy na mě nezbyl. Letos si mě zbyde a vezmu si ho do práce a dám si ho v práci, si ho pověsím. Tak, kurvec, počkejte, a já furt jedu s tým, jak to bylo zas? Vydržte, trlz. Taky mám zastavit? Nevím, nemusíš asi, ale... Já furt to mám, a neřeknete, Maro, máš to blbě. Maro, máš to blbě. Máš to blbě, máš to zavřité. Tak, takže až to přepni sekačku, no díky prcku, no díky. Jediný prcek je tady, no ne jedino prcka je tady spolech. Ne, to je na tom asi nezáleží, on to asi rostou. Se rozhodí. Takže zítra ještě teda nebude se rozdávat na statku kalendář. Pro ty, co šli spát, tak ne, soutěž zítra nebude. A uvidím podle zájmu, potom do budoucna. Takže, já se tady rozloučím s klukama, já jich nebudu jmenovat český, protože jich tady moc a mě se to nechce úplně. Nebo chcete, aby vás to jmenoval? A jo, já si s tím dám to. Děkuju Alíkovi, děkuju Jardovi, toho jsem zase dneska nepustil. Jardo, jsi tady? Ještě jo. Toho jsem nepustil chudáka zase dneska ke slovu, takže děkuju Jardovi, že mě opět dal prostor, abych vám mohl něco říct. Potom děkuju Martinovi Kovičkovi, děkuju Adamovi, děkuji novému hráčovi Vergasovi. A samozřejmě hlavně děkuju tady adminovi Nervíkovi, že připravil prácu a veřejně mu děkuji za fotky, které vlastně on připravil na ten kalendář. Ne teda úplně všechny, něco jsem tam dal ještě ze svého, nějaké ty dojčváry, ale... Ano, všechny fotky z dojčváry vlastně jsou od vedoucího. ne, jedna je tam od tebe. Ne, nahoru dojčváry jenom na titulní straně a to jsem řekl, že to tam dám, protože ta se hned bude obracet, ta první strana, takže na tu se nebude nikdo dívat. Takže jo, tak když jsem začal přemýšlet, že by si ten kalendář taky vzal. No, to je hned po první straně, to můžeš otočit. Protože už je 13. nebo kolika toho dneska, 14. ledna, takže... Mně. Tak jo, ještě jednou, krásný večer a mějte se fanfárově a krásnou dobrou noc. Tak jo, teda, dobrou noc. Pa, pa. Tak dobrou všem. Čau, pa, pa, la, la. Nazdar. Pozitiv, trochu pozitiva na závěr.